Tak dámy a pánové, já vás vítám zpátky u dalšího komentovaného utkání, které momentálně proběhne v rámci ESL Pro League Season 15, který už jste tady mohli sledovat, ale rozhodně ne v jejich playoff fázi, takže vítejte zpátky a my jsme samozřejmě připraveni společně s Baránem na to, aby jsme vám odkazili další ze zápasů. A Baráne, já tě tímhle zdravím, navíc můžeš klidně hnedka přiblížit, jaký duel vlastně nás bude zajímat hnedka od začátku. Já zdravím i tebe, Marku, samozřejmě zdravím všechny diváky toho nejlepšího světového Counter-Strikeu, protože ano, dostáváme se do vyřazovací fáze ESL Pro League, té samozvané Ligy mistrů. To je opravdu nejprestižnější soutěže, kterou tak nějak dlouhodobě můžeme sledovat, pomineme-li samozřejmě major turnaje. No a první osmifinálový duel, chcete-li tedy utkání z prvního kola playoff, kde samozřejmě se nachází celkem osmička týmů bojující o 4 volná místa ve čtvrtfinále, tak proběhne mezi týmy Fnatic a ENZ. Týmy, které, co se týče historie ESL Pro League, tak jsou absolutně diametrálně odlišné, zatímco Fnatic hrají již skoro od těch prvních ročníků a mají i na svém kontě i nějaký ten titul, tak ENZ hrají teprve od její 11. sezóny, takže jsou ještě relativními nováčky a samozřejmě stále v rámci EPL čekají na nějaký výraznější úspěch. Přesně tak, ale jak už můžete slyšet, tak to vypadá, že se možná podíváme rovnou do hry. Hráči jsou připraveni a hráči by měli naskakovat tady na mapu Overpass, která bude to úvodní celého dnešního klání. A my se rozhodně máme na co těšit, přece jenom tyhle dva týmy se můžou rozhodně poprat i o všechny tři mapy. Já si myslím, že to může skončit prostě i na tom decideru. Ale otázku je spíš asi, jestli Fnatic jsou dneska přichutí, protože právě oni jsou většinou tím dominantním týmem, který nám poslední dobou ukazuje velice, velice pěkné výsledky. Tak pojďme rovnou do hry, pojďme se podívat na to, co nám tady přinesou. Vy nezapomeňte, že samozřejmě sponzorem tohle vysílání je také Tipsport, a pokud vám bylo 18+, tak najdete live kurzy, které se na jednotlivé zápasy vypisují a můžete si tak trošku zpestřit tohle vysílání. Ale stejně tak vás může podpořit nějaký ten kyblík KFCčka, takže Rush A nebo B? Toč otázku. Uvidíme hlavně, co si tady vyberou samotně i aktéři tohoto utkání. První mapa, která se bude hrát v rámci této osmifinálové série, tak je mapa Overpass, tu jste ještě bez pochyby všichni poznali. A je to mapa, kterou si do této série zvolili Fnatic. A právě tady už přistává ten první, nechci říci, že vyloženě problém, ale spíše taková zajímavost, protože je to mapa, kterou hráči ENZ zatím hráli pouze jednou v rámci základních skupin ESL Pro League, ale dokázali ji vyhrát, a tak tedy otázku zůstává, jestli právě proti Fnatic se dokáží prosadit znovu. Porazili zde Face 16-13, což rozhodně není žádný snadný počin, ale Fnatic, jejich nejsilnější mapa, tady mapa Inferno, bohužel v téhle sérii musela jít z kola ven. To je totiž permaban, který ENZ mají již dlouhodobě, no a my vidíme, že hned první rozmíčky padají na tom Ačkovém sajtu, ale přesto akce se bude probíhat na té straně druhé, kde dokonce Diha pro sebe získává už nějaký ten kill, přestože za to odevzdal většinu životů. Alex to tady ale ještě otáčí na sebe. Britská síla zatím funguje na tomto turnaji naprosto skvěle. Je to však ale především mezi, na kterého se většinou Fnatic v pistolích můžou spolehnout, a tady vidíte proč. Jeden rychlý kill a Pepzor se k němu přidá. Spinks tady nevymyslí vůbec nic. Fnatic otáčí průběh pistolového kola, jdou do vedení 1-0. 1-0 pro Fnatic, ti jsou zase ve větším klidu, že se tady můžou tak trošku rozehrat tu svoji stranu, kterou tady rozhodně chtějí zkusit trošku pohrotit, aby soupeři dali ten prostor. Ty pistolky dělají hodně, ono se to fakt nezdá, i když je to 50-50, tak důležité se na ně velice dobře připravit, protože to vám může ovlivnit tu hru rapidním tempem, rapidním kouskem. A dělá to ty procenta navíc, které ty týmy prostě sbírat potřebují. Teď tady ale přichází na řadu sundání sluchátek jednou z hráčů, což není úplně nejlepší indicí toho, že bychom se měli vrhnout rychle do druhého kola a pokračovat. Možná tam bude nějaká technická fatál, nějaký malý problém, který se musí samozřejmě řešit společně s adminem, který už to tam všechno kontroluje. Ale to samé vlastně se děje i na druhé straně. To zajímavější technická pauza to tady je, protože to se stává málo kdy, že by si mohli dovolit hráči takhle sundávat sluchátka tam i tam. Ale evidentně ne každý je úplně spokojený s tím startem tohle zápasu a že se tam i podle té mimiky můžeme dostat k informaci, že to pravděpodobně bude nějaký problém. No, přichází na řadu i nějaký hadříky, tak to by mě zajímalo, co tam teda proběhlo. No ale musíme si říci, že pokud Spinks má nějaké problémy, tak to pro ENZ rozhodně nebude nic dobrého. Já si myslím, že klasické vylítí něčeho na stůl. Myslím si, že asi nic jiného tady se to hrozí. Myslím si, že v dob e-sportu toto známe velice dobře, že se to hráčům prostě stává. A komu se to nepovedlo, takzvaně. Ano, přesně tak. Kdo si už někdy nenabrindal nebo nenadrobil klávesnice, že jo? Ale chtěl jsem spíš mluvit o tom,
že pokud Spinks by právě měl mít nějaké technické potíže a mělo by ho to omezovat na hře, tak pro Ents by to byla veliká ztráta, respektive mohla by to být veliká komplikace, protože právě Spinks je nejlépe hodnoceným hráčem tohoto týmu vůbec v rámci celé 15. sezóny ESL Pro League a sdílí naprosto identický rating, a sice 1.21 se svým dnešním soupeřem, kterým je Mezi. A na tyhle dva hráče já se dnes budu hodně zaměřovat, nutno ale podotknout, že spíše jejich výraznou jejich výrazný zásah do hry budu očekávat v druhé polovině, protože Mezi je lépe hodnoceným hráčem za defenzivu, zatímco Spinks právě v té útočné fázi. A zatím tyto týmy samozřejmě hrají na opačných stranách mapy. Je to tak, to může být taky samozřejmě zajímavou věcí pro diváka, takže určitě sledujte tyhle detaily, které vám můžou hodně pomoci najít tu indici. Nám se tady pustila sice muzika, ale vypadá to, že radši už si ťukají i se svými kouči, což by mělo indikovat zase ten nástup zpátky do hry, a to chceme vidět. Taky jste tam samozřejmě mohli vidět v rukou hráčů jednotlivé sáčky, které používají. Jeden je třeba na to, aby si trošku odmastili ruku, protože ono to je docela nepříjemný, mě třeba osobně extrémně, protože na to nejsem zvyklý a nemám úplně vlastní ruce, jakmile se dotknu myšky a najednou cítím, že tam je něco jiného, tak mě to docela je vadí. A ty druhý jsou samozřejmě typický, prostě když máte chladné ruce, tak se chcete trošku zahřát, to jsou tam ty chemické balíčky, které vám to teplo dopřejí. No, na to jsou jiné triky, my teď ale potřebujeme sledovat Snapio, ten si tady bude vyskakovat. Dýchově dýchá na záda, Krips, ale ten timing, a ten ho bude stát život, Maiden. Akorát prošel, on tam mohl mít ten kill jednoduchý, ale Maiden prostě našel to, co chtěl, a tohle zabolí. To je tak chytrý, co tam Ents vymýšleli, ale navětěno. Celou dobu tam skákali pouze dva hráči, normálně se tam boostíš ve třech, samozřejmě ve dvou tě nemůže právě z toho zubu hráč na druhé straně vidět, celou dobu nás tam dělali bordel jenom proto, aby Maiden prostě přišel a OK, free kill, nabídnu si, nemám problém, a jde vidět, že Ents tady mají něco málo připraveného, že i přesto, že se jedná o mapu týmu Fnatic, tak rozhodně Ents tady nemůžeme ani zdaleka podceňovat, jak říkám, není to mapa, kterou sice hrají často, ale jsou schopní na ní potrápit nejeden kvalitní celek. No, momentálně to teda byl docela sympatický open, který samozřejmě přináší malou spruhu v podobě vedení, v podobě toho, že tady hráči mají početní výhodu a také samozřejmě si mohli sebrat zbraň. Každopádně to není nic podstatného, tentokrát je to hlavně na tom, jak budou dobře hrát Fnatic na té sajtě. Nicméně tady přichází kill jednou jednostranně, Hades Maiden, no tak tohle clean and easy kolo. Jediný život na Maidenové, který to tady podrželi v tomhle případě, 1-1 srovnáno a hnedka z fleku vlastně ta daleko horší pozice. Takže ono stačí, jestli takzvaně jenom něco vylít do klávesnice a můžete lehce stáhnout klidně proti Fnatic. Tohle byla paráda, tohle byla ta parádička, kde tam vlastně hráči z druhé strany dělali ten bordel a potom se celé rozpadlo, ale Hadesovi vystřelili, no tak tohle byl luxus. On tam trefil double, určitě to byl damage na toho druhého hráče v line-upu a potom ještě ta hlavička. Pěkná, pěkná hra zatím pod Ents i v takovýchhle slabých kolech. 2,5 kilo pro Hada a naprosto klíčová pozice právě v tom okně. Pro mě velkým otazníkem, co Fnatic vlastně v minulém kole dělali se svojí utilitou a jestli vůbec nějakou měli připravenou. Většinou, když se chystáš v posledních sekundách vyběhnout na site bez granátu, tak je jedno, proti jakému nákupu stojíš. Stačí jedna pozice, za které soupeř je schopen ti udělat trochu neplechu. A všichni víme, že když se postavíš se sniperem právě do toho kínka nahoru, nemáš tam žádný smoke, nejseš pod žádným tlakem granátu tvého soupeře, tak pro tebe není zase tak moc těžké se prosadit a Fnatic absolutně Hada vynechali ze svého herního obrazu, ten tam prostě freehitoval, to je úplně jedno, co se tam děje. No a odměnou za to musou další fragy a pokračuje i v dalším kole, vidíme, že už dokázal k zemi poslat jednoho ze svých soupeřů, stejně tak i Spinks. A tito dva hráči zatím vládali ten prostor v toaletách. Fnatic, který zkouší také s Forsbyem své štěstí, ale zatím ho nemají tolik jako jejich soupeř v minulém kole. Zatím ne, zatím tady rozhodně mají problémy s tím, jak to celé rozhrát. No tak se nám tady jemně rozpadají, to není úplně špatný start. Kterým jste tělo s pěknou hlavičkou na Hadese. Zkouší ještě vykřesat naději, 35 vteřin dokonce, opět je to jedno z těch pomalejších kol, které tady Fnatic aplikují na svého soupeře. Už se začínají malinko bát, už je to taková ta nejistota, jenomže Krips trefuje dobrou i druhou hlavu, Spinks se tam neudržel, šel se podívat ještě jednou a to ostalo život. Tohle
rozhodně nebyly jednoduché střely od Krimze. 19 vteřin, tady ještě Dycha, který pohlídá Pepzora, jenomže mezi mu ustřelí hlavou, jak by jsme, tak přichází na řadu Maiden. Jenomže by se tam měl zavolat Snapyho, další dobrý damage na Maidena. Tady by stačil ten kill a ještě by se dal pokládat, nicméně Krims nenajde asi ten timing. No, na poslední chvilku to vypadalo nadějně, ale Maiden opět s pár životy udrží tu svoji pozici. Ten je dneska neprůstřelný, ten se dneska rozhodně umí držet klidněji na jedné noze. Ale hlavně, že tam sbírá ty body pro svůj tým, to je rozhodně spokojenost. Přesto dobrý damage, tady zase pochvala pro Fnatic, že tohle kolo nenechal jen tak. Hlavně Krimzová jistota. Namířeno, headshot levo, a hlavně zmáčnout to ve správný okamžik, což pro takovýhle staříka už není žádná sranda. Staříka, služebně asi ano, ale přece jenom Krims ještě pořád není úplně vyloženě ten důchodce v takovém tom jistém slova smyslu, ale je pravda, že v 27 letech už se neřadíš mezi mladé hráče, o tom nemůže být pochyb, ale co má Krims nastříleno, nemají někteří z nás ani odchozeno, takže opravdu na tohoto člověka si budou muset ends v průběhu celé série dát bacha, protože v momentě, kdy přijde playoff Krims a kdy přijde CT side Krims, tak je veliký problém, ale zatím to vypadá, že ends jsou na dnešek výborně připravení. Přece jenom v poslední době jim to opravdu střílí naprosto skvěle, mají formu do posledního zápasu, který vlastně hráli v Pinnacle Cupu a prohráli tam tedy 0-2 s Copenhagen Flames, což pro mě je soupeř tak nějak kvalitativně srovnatelný právě s tímto celkem, tak tam sice prohráli 0-2, ale do té doby vítězná šňůra 5 zápasů, naprosto skvělá skupinová fáze, ve které navíc měli i ve své moci případné první místo a přímý postup do čtvrtfinále, ale bohužel pro ně tam byl jeden soupeř, a sice brazilská Furia, která byla tak trošku proti, ale i přesto postup z druhého místa pro ENC, troufnu si říci, že vzhledem k tomu, v jaké skupině se nacházeli, tak absolutní vítězství a mohou to celé dnes koronovat případným historickým postupem do čtvrtfinále. No je tak, uvidíme, počkáme si teď, ale pojďme na ty další souboje, Hades. To svým AWPčkem neproměnil tu první ránu, ale dalo tam nějakou informaci, rychle stahuje, tady Krims ale opět odchytil Dychu, který tam dělal docela velké bordely minule, teď Spink se ještě navazuje, Poison, ten se neprosadil na tom longu, musel přijít až Pepzor, který to tam trošku pohlídal. Početí výhoda je tady na straně Fnatic, teď co bude dobře tlačit, je úplně jedno, jestli si vyberou Ačko nebo Bčko, obě dvě strany budou relativně dominovat, ale měly být hlavně nějak pospolu a ne po jednom, zase zkoušet tam najít prostě jenom ten recept na prázdnou sajtu, nic takového tady totiž platit nebude, jen často budou rozděleni 1-2. Zkoušet typovat, kde se to spíš uděje a právě tam případně holdit, Hades to má hodně těžké, na to se to celé hraje, vlastně Hades je jediným držitelem Ačkové sajty a po první neplňuje střel, aby se to mohlo celé rozpadnout, on šikovně stahuje, hraje takové ty klasické off-angly. Což je šikovně za ránu, navíc je to kol pro Snapyho, pojď to zkusit dozad, mezi našel svůj kill. Bohužel, ale ne v tomhle kole. A máme najednou problémy, i Fnatic neudělali vůbec nic, Krim se teprve teď stahuje k Alexovi a z té dominance je to najednou velká nevýhoda. Snapym tady běhá někde v zádech, oni vůbec netuší, jestli jít Ačko, Bčko. Trošku se tam motají a opět taková nejistota u Fnatic. Krims to teď zkouší přímo na Bčko. Tady nabíhá na prázdnou sajtu, přichází smoke na plant, Krims se snaží čistit a jeho kolega samozřejmě plantovat. Tady najde sice svého soupeře, ale Snapy ho neodchytí. Alexův granát. Tam nebude tolik stačit, Snapy ale vyhrá ten souboj a teď je to čistě na Alexovi. 32 životů zbývá po tom předchozím souboji. Velké problémy pro tohle hráče, který to musí vymyslet. Našel dobře ten kill na Hadese. Teď si to zjednodušil, protože Snapy je hodně rozitovan, stačí fouknout. A on najde ten timing, vynikající, Alex zachraňuje toho kolo pro Fnatic, ale zase to byl teda boj až do posledních vteřinek a škoda, že tohle nic nevyšlo. Ti mohli být zase hodně nahoře, budovat ekonomiku, mít velký klid a rozehráli si to opět velice pěkně na to, že byli pozadu. Jen se mi líbí jako v téhle sestavice. A máme tady první úspěšný klač dnešního zápasu a vůbec celého playoffs. Je to Alex v 1v3 situaci, dokázal nyní obstát a důležitý moment získává cenné vítězství právě pro Fnatic. Herní disciplína, ve které paradoxně vynikaly spíše v základní skupina hráči ENC, kdy této statistice vevodila dvojice Spinks a Hades, oba dva zhodně po 9 úspěšných klačích, a tentokrát se jim to tak trošku vymstilo. A podívej se, jak moc to nakopne Fnatic, mezi hned v dalším kole otevírá a vyprovodil ze serveru polského střelce. Najednou tam ještě přichází polovina HP minus na Snapym, veliké komplikace právě do tábora ENC v rámci 6. kola, po kterém by mohli jít do ekonomického restartu, a tohle přesně by Fnatic potřebovali poté, co zbabrali ten úvod.
Jednoznačně, jako nemůžu být zatím úplně spokojený s tou hrou, protože Ents tady vytáhli takzvané ESO z rukávu hodně brzo a to je nepříjemný v celé BO trojce, kde ty chceš zkoušet, samozřejmě překvapovat, kde se chceš zkoušet, ukazovat svému soupeři, OK, teď statistiky nic neznamenají, budeme lepším týmem. No ale pozor, vypálený měch Maiden musí rychle frčet pryč, tam se mu rozhodně nehrálo pěkně. Snapy ale na Pepzora, Alex vrací na Snapy, 4v3, rychlá agrese, Fnatic se snaží probovat na ten site, který ještě není úplně čistý. Harris tady nachází malý gap, se kterým určitě bude úspěšný, tohle je důležitý kill, který to ještě může zachránit, navíc pomáhá i Spinx, který už je na místě, 2v2, 40 vteřin do konce, Harris se tady točí kolem sloupu na timingy a tohle by mohlo být stejně jako Alexovi v minulém kole, Harris se Spinxem ukončují i takovouhle situaci, 2v4 ve prospěch hráčů Ents. Kteří se tak posouvají dopředu a teď tedy konečně zvládli to, co minulé kolo nepadlo. Je tam vidět, no chtěl jsem říct úplný klid, ale potom fouknutí do vlasu to zase tak jistě nevypadalo. Dobrý opener pro Fnatic, velice dobře rozehráno, ale potom zase zastavení jedním smoukem a než se dostali dopředu, tam už si s nimi pohrál Hadek se Spinxem vynikající prací tahle dvojčky. No a najednou tady není úplně s čím pracovat. No, koho by to překvapilo, že právě tito dva hráči budou zase tahat tým Ents z největších průšvihů. Je to spíše T-side, za kterou opravdu oni tady jedou neskutečný bomby, ale jde vidět, že když se dají dohromady, tak opravdu Spinx a HD jsou schopni zatopit komukoliv v jakékoliv situaci a opět tentokrát taková situace, ve které tedy byla ta početní výhoda na straně týmu Fnatic, ta tentokrát nejde v jejich prospěch a Ents přežili jeden z klíčových momentů, dost možná celé první poloviny, ale potřebují to nyní potvrdit. Fnatic si totiž po tom plentu bomby dovolili jít do toho nákupu a podívej se Snapy. Tento tady bere na sebe dva rychlé fragy. Pro tohoto veterána Krims přichází až moc pozdě. Trade je sice pěkný, ale v tuhle chvíli už Ents ve 4v3 mají všechno potřebné k tomu, aby navýšili své vedení, stále je tam ale potřeba dát si pozor na některé ty rotace a podívej se na Tyhu. Jeden kill na Krimze, ještě nahitoval Poison na ten z 13 HP, konečně bere svůj první kill, ale v tu chvíli už zůstává sám proti třem a Fnatic se tady ženou do záhuby. Opět to nevychází, Poison sám, 13 HPček, těžká pozice, hledá tady nějaký hráče na party, ale najde pouze Spinxe, který je na něj moc dobře připravený. Není dveře neotevře, máme tady doklepáno Ents, si v pohodě berou další ze svých bodů. Ten jako jejich coach, potom ty následné pěstičky. Tam se tam trošičku drželi v tempu a mohli si samozřejmě spravit náladu, když se jim něco podaří. Nicméně vedení 5-2 to už začíná být docela nepříjemné, tady už se hlavně řeší to, že radši Ents hodně vybudovali, mají za zády nějaké ty finance na případný překup do nebezpečného kola Fnatic, žádnou jistotu a na to, že to je jejich pick, tak se tady začínají trápit, tohle není mapa, kde máš hrát jedno kolo za tři, něco typu Ascent, kde samozřejmě potřebuješ. Pardon, Ancient, který nepotřebuješ. Že jsme zabrusili do trochu jiného titulu, ale asi klasika. Ale tušil jsem. Já si vždycky jako nejsem jistý, teď mám podobnýma názvama, ale yes, here we go. Hades Pepzor, vypadá to na runboostík, Hades spozoroval, radši tam nebude nic vymýšlet, bojí se té hlavy, bojí se prostě zase klidně, který tam nalítne a trefí klidněji na kilometr, že jo. Jako jestli někdo, tak on. Uvidíme, co Alex, nedostane příležitost se ani prosadit, Snapy pokračuje dál a vypadá to, že Snapy opravdu si řekl, hele, podle mě Fnatic budou hrát hodně pasivně a já je za to budu trestat, protože tohle není poprvé, co tohle můžeme právě vidět dělat tohoto dánského hráče, který není úplně tím, na kterém by měla individuálně stát ta hra týmu Ents, od toho tam jsou jiní matadoři. Ale Hades v tuhle chvíli zase v té kombinaci se Spinxem, podívej se na to, proti tomuhle nejde prakticky nic dělat. Ano, je to víceméně jenom deko, jsou to prostě jen lepší pistole, nejsou tam žádné flashe, ale ta komunikace, ta rychlost, to ten switch, který tam přišel mezi Spinxem a Hadem, to bylo opravdu milisekunda, kdy si řekli jenom jednoduchou informaci a hned věděli, do čeho mají jít a právě synchronizace mezi těmito dvěma hráči je naprosto stěžejní pro celou hru týmu Ents. Je to tak, vypadá to dobře, na to se tedy reaguje pravděpodobně nějakou tu taktickou pauzou ze strany Fnatic, ti by rozhodně měli začít měnit svoji strategii, protože tady se jim krutě nedařilo a teď hlavně do těch silných kol přijít zase s něčím, co bude přinášet body a malinko rozbije tu hru, kterou tady Ents vytváří, Snapy v zádech, 7 killem podbořil a je to tak, jak jsme asi mohli tušit všichni.
Fnatic se tam radí se svým koučem, nechtějí tady přijít o nějaký dobrý positioning v rámci jejich vlastní mapy. Přece jenom je to pick, který potřebují potvrdit, jinak v téhle BL3 sérii můžou mít problém. Rozhodně asi nechtějí začít s tím, že budou prohrávat 0-1 a potom ještě budou muset battlit tu mapu soupeře. Na druhé straně je to ale zase pohoda a klid, nic extra se evidentně ani komunikačně neřešilo. Tohle tady další z příležitostí, AVPčkou Poizna, a ten to bere na sebe, naopak Alex, Pepzor, Mezi a Krims to budou tát přes ty kalachy. Hades jim tam bude tou první možnou ofenzivou, nicméně Spink se také vytáhl na tu party, Pepzor si dává pozor na long, Spinksovi se podle mě ještě netuší. Určitě tohle ne. Může být zajímavé, tohle může být zajímavé, to se nemusí pokrýt úplně v každém případě. Tady kdyby o Spinksovi někdo vůbec měl nějakou informaci, tak tam pravděpodobně letí Molotov. Hades nakonec nahytuje Pepzora a podívej se na to, Spinks okamžitě využívá této příležitosti, kdy o něm rozhodně nikdo netuší a ten fokus přichází na jiné místo. Zase ve správnou chvíli jde do akce a opět je to tohle dynamické duo, které pro ENZ získává velikou výhodu a najednou Fnatic zůstávají s minutou dokonce ve třech hráčích před tím Bčkovým sitem, kde se tentokrát pokusí prosadit se Snapy ve spolupráci s ním také Maiden. Sice jsou to trady, ale Mezi potom všem zůstává sám proti třem. Jeden klač už si tady britský hráč připsal a teď by Mezi potřeboval Alexe právě více než dobře na podoby. No, Mezi sám, Mezi se tady snaží dostat hlavně mezi své soupeře. Tím mu ale nedávají prostor a ani zprava, ani zleva to nepůjde, Hades pohlídal. Tohle ráno to zase pojistil, to bylo hrozně krásně rozehrané, hlavně nahoře, jak jsem se bavil o tom spotu, kde vlastně potřebovali hráči pohlídat a nabětit Spinkse k té akci. To byla ta střela, první střela, která sice třeba nevyšla nebo jenom nahitovala, tak Spinks potom využil té příležitosti, kdy se soupeři fokusovali právě na snipera, vůbec nečekali tuhle akci a toto tam potom totálně rozbilo, 5v3, to už se pak hraje snadno. A hlavně tam nebyl ani nikdo na refrak, nikdo, kdo by to poslal do 4v3, do něčeho trošku hratelnějšího. Fnatic potom ještě zkusili, svoje štěstí, nevyšlo vůbec nic. Takové trošku trápení teda pro borce, potom, že tady měli taktickou pauzu, nenavodili zase to tempo pozitivně, už se tady bavíme o skore 7-2. Teď je to dokonce kolo, které je hodně slabé, opravdu spíš o nějakém tom štěstí, jestli se vůbec probuješ k plentu, anebo soupeř udělá chybu a třeba ti povolí stáhnout. I tak by to tolik nebolelo, pořád by to pro nás byla vynikající pozice. A věřím tomu, že oni si jdou za svojí osmičkou i v tomhle kole, kde Fnatic nechtějí pustit k ničemu, tak přichází vybíjačka, Krims tady měl první příležitost, překvapí Lichu, nepřekvapí, ten mu pošle lepší spraydown. Maiden tady ještě stále točí samotný sloup a tady už je málo hráčů na to, aby to mohlo nějakým způsobem projít, opět ten gap napisal, nenechá nabejtit přímo na hlavu, naopak jednu rozdá, už tam musel vidět i tu bombu a tady máme klid. Před nějakým kolem s číslem 11, hráči jen se jenom rozkývají, jakmile zjistí, že tam ta bomba leží, tak si prostě holdí angly a co tady chceš dělat. Tohle je zatím absolutní devastace, ale také totální stěna, kterou tady právě ENZ předvádí. Podívej se na ty finance, které už tam v tuhle chvíli jsou, nejenom kola, ale ani fragy nejdou ve prospěch týmu Fnatic. A těžko se s tím cokoliv dělá, pokud nejsi na jedné vlně, přijde mi, že Fnatic úplně nejsou. Hráči často jde jeden dopředu, druhý dozadu, tady jsme to teď mohli nádherně vidět. Zatímco tuším, že Pepzor byl tím, kdo se snažil jít dopředu, tak Alex najednou se snažil nějakým způsobem podporovat. V takové chvíli je už asi potřeba se spíše tlačit do toho sajtu, protože tam skutečně ENZ mají ty rotace neuvěřitelně rychlé. Jak říkám, Fnatic zatím úplně netěží z té své pasivní hry, protože ENZ na ní mají výborně připravené recepty, teď je to Spinks, který vyhrává další z důležitých duelů, bude ještě potřebovat nahoře pomoci, má tam zase podporu Háda, opět ruku v ruce, tito dva hráči spolu, ale podívej se na Snapyho, je to 5v4 a on jde takto dopředu, zkrátka a dobře, ta agrese je neutuchající a on ví moc dobře, proč si to může dovolit, má totiž za zády Spinksem a mezi tím Hades vyhrává svůj souboj s Alexem. A ENZ už zase mají kontrolu před Bčkovým sitem, absolutně zavařili Fnatic v nějakém postupu skrze konektor. Je z toho 4v2, Fnatic se ani nejsou schopni rozkoukat a za 40 sekund mají prakticky prohrané kolo. Pepzor a Poison se budou muset teď hodně snažit, aby z tohoto kola ještě vůbec cokoliv vytřískali. Je to tak, Hades si tady kontroluje teď ten long, Poison naopak přímo ten side. Vlka klidu. Když se tady udělá nějaká akce, Poison to zkouší, ale tady rozhodně neuspěje.
Zase půjde podívat skrz ty umývárky jako první, Poison tam musí jít na refrak, tomu to zatím nestřílí určitě podle toho, jak si představoval před samotným zápasem, prostě občas to schytáš zrovna ty a nedaří se, děláš cokoliv, a nebo na tebe soupeř prostě vyskakuje v těch spotech. Tak uvidíme, si Poison přinesou nějaký killy právě tyhle spoty, ale ani tady to neprojde, Dychal tam vytričkuje a dokonce i Pepzoro pošle rychle zpátky na zem. Tohle jízda od Tenca už to začíná být až moc dominantní, jako na to, že se tady bavíme prostě o piku Fnatic, tak tohle skóre rozhodně svědčí o něčem úplně jiném a nebavíme se až o tak dominantní mapě. Jsou tady týmy, který umí zahrát velice dobře defenzivu, jsou tady týmy, který občas si uskočí, uletí, vidíme skóre třeba i 11-4 za útok, ale tentokrát jako to není duel, kde by se tak mělo dít, opravdu se bavíme o dost vyrovnaných týmech, bavíme se také o tom, že tady prostě Ents teprve jdou na svůj pik. A ta jistota, tu tam nevidím od samotného začátku, tam už se to trošku začalo přelívat hnedka v tom kole, kdy vlastně Ents vytěžili z nějakého toho fake boostu první bod, dokonce klid není se stavem. To tam Fnatic hodně nahlodalo, si myslím, po té psychické stránce, když si řekneš OK, tak tohle jsme hodně dropli a potom prostě takovýhle kolo stačí zopakovat a najednou máš velký problém v celém duelu a nějaký takovýhle průběh vlastně má celý ten zápas. Opravdu Ents si můžou hodně věřit i na druhou půlku. Věřím tomu, že se bude hodně stahovat, zase, že tam uvidíme nějaké vyrovnané skóre, já nevím, aspoň 14, 14-9, 14-10, něco takového, ale Ents by měli asi zakončovat tu první mapu, jestli takhle budou pokračovat. To bude otázka, ono, v tom jejich zápase s Ents totiž se mohli spolehnout na spoustu bodů, které vyhráli na T-side, který bylo celkem 8 a pak jim hrozně dlouho trvalo, než se dostali právě do téhle silné pozice, ale v momentě, kdy už mají pro sebe ten plný nákup na té CT side, tak jsou schopni opravdu tu stěnu vystavit a i FaZe si na téhle stěně dokázali vylámat zuby, přestože už měli na svém kontě 13 bodů a vypadalo to, že by teoreticky mohli tu sérii vyhrát. Ents měli naprosto famózní závěr a teď by potřebovali Fnatic zreplikovat právě tento příběh, ale ze své strany. No a pozor, v tomto kole to není úplně nereálné, je z toho početní výhoda, to u Fnatic nevidíme často, ale zase je tady Hades. Tady samozřejmě bude chybět ten smoke, ale mezi nachází důležitou hlavu a Poison si přidává jako další. Tentokrát je to Tia, který musí klačovat a to se nepodaří. Fnatic po dlouhé době slaví úspěch a to pouze s pistolkami. No to je dobře, to je dobře, to ještě může vrátit do hry, jedno z těch kol, které tam udělá aspoň šanci. Vzhledem tomu, že jsem teď právě na ty odepsal, tak samozřejmě kluci zareagovali, abych nemusel svoji židli prodávat. No uvidíme, první střela, tam jako nepřišlo nic, Hades mezi, hlavé trojka, tady ještě jednou repete toho, jak to vlastně celé proběhlo. Opravdu, když dáš borcům tohohle kalibru prostě do rukou jakýkoliv kalacha, který ho tam mít nemají, tak si s ním rozhodně velice rádi zahrají. A třeba i stepapnou trošku z té hry, kterou předváděli do posud. Tohle ještě pořád není vyřešená polovina. Fnatic rozhodně potřebují zabrat, potřebují si jít pro tu šestku a když to nepůjde, tak aspoň pátý bod, čtyři budou málo. A zase to nezačíná úplně slavě. Spinx tam našel Krimze, jenom už je odchytil. Krims tam kromě těch hlav z Deagla toho zase tolik neudělal za celou hru. Těch killů taky není dostatek. Stejně jako Poison, který tady mine svojí ráno a je za to potrstán snapy. Ten tady pendluje levá prava. Opět krásná práce tohle hráče, který se tady opravdu pohybuje velice proaktivně po té mapě i za defenzivu. No tady nějaký pokus o výběh, Dicha s Madenem to zkouší před Monster, naštěstí pro soupeře tam nikdo nebyl. Tohle může také většinou jenom překvapit. Dnes kontroluje konektor, Maiden se rozhodl, že vytáhne, tohle už je hraná informace a Ents teď začínají kontrolovat mapu. Jenomže musí kontrolovat včas, musí projít takzvaně včas, protože jakmile to neudělají, tak už se soupeř dávno může ohřívat na Ačkové sajtě a ještě z toho bude problém. A zrovna teď si proto Alex se svým kolegou jde. Je tam ale pořád početní výhoda, velká výhoda na straně Ents a ti budou moci podle mě pohodlně denajovat. OK. Plavá hlavička od Pepzora, co tam teďka přišla, ale to ještě samozřejmě celé kolo neřeší. Mezi teď prozradí svoji pozici, tady už konečně přichází ten Flagon Maiden, na který jsme čekali strašně dlouho a Hades si poradí s Alexem. Fnatic to tady neměli úplně špatně rozhrané, dokázali najít cestu do toho sajtu, hlavně díky Pepzorovi, který si dokázal skvěle prosadit, ale nakonec do toho retake už to nestačilo, Fnatic vůbec netušili, že jsou celou dobu provaření a mohli být vlastně jen rádi, že Dyha byl trochu nerozhodný s tím molotovem, ten kdyby tam totiž přišel rovnou, tak by nejenom, že nedostal tuhle hlavu, ale společně s ním by také dokázal zastavit tu jedinou část mapy, po které se Fnatic vůbec mohli dostat do sajtu. A
obrovské problémy. Mohli jste vidět, že Poison zkrátka dobře nemá svoji hru. Měl tam, nechci říci, že free kill, my jsme to neviděli úplně optimálně z toho jeho úhlu pohledu, ale Snapy o něm netušil a právě Poison společně s Mezim byli dva jednoznačně nejlépe hrající hráči pro Fnatic v základní skupině a byli dva největší důvody, alespoň po té individuální stránce, proč právě nyní Fnatic můžeme sledovat v osmi finále. Samozřejmě příchodem, respektive s návratem Krimze, protože připomeňme, že v základní části musel nastupovat mladík Benjo, mladý finský hráč z Fnatic Academy, který právě za tohoto hráče zastupoval a Krimze tedy vrací až pro playoffs, ten základní skupinou neprošel, tak samozřejmě měl by být velkou posilou, ať už jenom tím jeho zkušenostmi. Už jenom tímhle by měl týmu dostatečně pomoci a víme, že on v playoffs je skutečně velkým hráčem, převážně pak ale v té defenzivě. Tak uvidíme, jestli Fnatic z toho dokáží něco vytřískat. Ty poslední dva body, které jsou tady ještě k mání, mohou mít velkou váhu. Jednoznačně první open pro Fnatic, ti to budou zkoušet opět z té druhé strany. Tady se ale musíme jednoznačně bavit o tom, že dneska HD střílí nesmysly a naopak Poison je trošku zastavený, nedaří se mu vůbec nic a je to velký rozdíl potom, jakmile ti tam sniper za defenzivu trefí každou střelu. Naopak ten útočný se nejá prosadit. Bohužel tohle Fnatic zatím stahuje do toho skóre, které můžete sledovat. Open se ale teď podařil, sice ne Poisonovi, ale Pepzorovi, přesto je to početní výhoda, ze které Fnatic potřebují najít ten čtvrtý bod. To je jasná povinnost. Tři body jsou vždycky málo na jakékoliv mapě, to už je prostě katastrofa. A k takovému stavu se nechtějí ani přiblížit. 50 vteřin dokonce, hráči se stahují směrem k monstru. Teď by si šli pro bečkový sektor, ale obsazen hnedka třemi hráči, to nevím, jestli by byl úplně recept. Nicméně dva hráči jsou stále na longu, hodně vytažení, už skoro dobývají jáčkový spot. To jsem hodně zvědavý, co tady Fnatic mají teďkon tak nějak připraveno. Malý bait na ten výběh, ale tady se nenechají asi en smást. Navíc přichází jejich killy, Dicha sice vzal svého kolegu, ale tradenou to tam lépe, 3v2 tady. Kdyby Mez ještě nenašel ten refrakt, tak možná se bavíme o tom, že Ents mají vynikající pozici. Poison proskakuje dozad, Snapy to slyší, ale nebude dobře reagovat, Pepzor ho tam vykličkoval. Snapy nevěděl, která bije, nečekal možná oba dva hráče v takovéhle agresi. A teď už je to na Hadesovi, jenomže pozor, Hades by tady mohl dát ten cenný kill. Kdyby odchytil Plantera, tak by to ještě byl problém, bohužel pro něj se tak nestalo. Na straně Fnatic je tady ten čtvrtý bok, který hledali. Takový zajímavý game style, hodně zajímavý play, ale hlavně úspěšný a to je zásadní. Tady Fnatic prostě tu čtyřku nutně potřebovali. Zase Pepzor. No, tam lovil trošku na party, ale musel. Ne, ale jde vidět, že Pepzor skutečně v posledních kolech chytil slinu, jak se říká. Pamatujeme si tu hlavičku za zelenou, ta byla opravdu nádherná a v tom minulém kole jednoznačným důvodem, proč se Fnatic vůbec dostali dopředu. Průbojné pleje, na nic nečekal a to, co tady Fnatic tak dlouho nefungovalo, pomalá pasivní hra, kterou tady dokázali Ents rozbíjet, tak najednou se zrychluje tempo a Ents neví, která bije. Hades se to snaží ještě nějakým způsobem zastavit a Maiden mu to velice rád pomůže. No a najednou Fnatic po tom skvělém otevíracím killu, který tam přišel najednou, jsou zpátky v 3v3, protože Pepzor zastavil řádění Maidena před tím Bčkovým sajtem, opravdu Fnatic už se dokázali adaptovat, ví, že Ents velice rádi pushují skrze ten Bčkový monstra, dokázali si to konečně pohlídat, víme si denní mezi, najde ten rozhodující kill, se Snapem si vymění nějaké poškození, ale oba dva ještě na polovině mohou nadále pomáhat svému týmu. To bylo close pro mezi, ten to tam okrát prokličkoval vedle hlav, teď ale Hades, ten zase pokračuje, Poison si opět neškrtne. Tohle je prostě jízda od tohohle borečka na defenzivní straně. Pepzor, gap a opět gap, který zase favorizuje Ents. Tohle jsme tady viděli třikrát a třikrát to vyhrál hráč za barely. Mezi, ten se jde zase podívat. Tam se mu nepodařilo trefit ten headshot level. Což je fakt velká škoda, tak musí napravovat teď zbytečně těžší situaci. Je to klač 1v3, který by se mohl povést, ale pořád je velice těžký. První kill tam našel, tím se prozradil, má ještě dostatek času na to, aby trošičku zmátl soupeře. Se svým smokem si tam dělá víc prostoru na ten postup dopředu. Spink se tam nekontroluje z toho balkonu, takže mezi má jenománě prostor se trošku pohybovat. Měl by se vzít na záda bombu, protože tady ta práce s časem nebude úplně sranda. Mezi víš, že nemáš bombu. OK. 10 vteřin, našel kill, který ho ještě posílá do akce.
že se podívá pod side, bude plantovat, no už si všimá hráče, ale už nemá na výběr, zkouší fakenout, udělal to dobře, ale Sphinx mu tam hlavu rozhodně neukáže, máme vyřešeno, cením DJ Boba, který dneska zase připravený na ESL produkci, nicméně dáme pánové, my si dáme krátký break, tady to totiž byla první polovina, po které následuje většinou taková 2-3 minutová pauza, takže se pohodlně usaďte a poté se vrátit k další půlce. Genau. Dann sehen wir. Die Leute. OK, tak se tam možná i řvalo. To jsme neslyšeli, to nám tady produkce rozhodně nenabídla, mimo to, že jsme se dostali do technické, pardon, do taktické pauze místo poločasu. Ale, co k tomu dát zatím, Brane, jak se ti líbí tahle polovina, co si o to slibuješ do té druhé, na teď mají šanci ještě na comeback? Šance samozřejmě existuje, o tom nemůže být žádná a velice se těším teď právě na souboji těch dvou hlavních aktérů. Na jedné straně to bude Sphinx, na té druhé mezi. To jsou totiž nejlepší hráči pro své týmy a navíc teď jsou na svých oblíbených stranách. Uvidíme, jak se jim podaří. Jsou to Hens, kteří velice rychle rozbíhají ten Bčkový site a chtějí
poničit týmu Fnatic jejich zatím skvělou statistiku v pistolových kolech. Předešním zápasem to bylo 18-8, co se týče vítězných a prohraných pistolových kol. Neuvěřitelná úspěšnost. A v tuhle chvíli by to právě další kolo potřebovali jako sůl. Jsme v situaci, kdy to je 2v2, snapy dost možná padne právě pod mezim, ale zatím se ještě britskému hráči nedaří získat ten dost možná rozhodující kill. Poison ještě čeká na svoji příležitost, kdy půjde dopředu a ta přichází právě nyní s položenou bombou. Snapy tady neočekává svého protivníka, ale Poison ne a ne. Soupeře dorazí, to je 8 HP, které tam zůstává a Spinks nakonec pro sebe bere 2. Přestože on byl ten, kdo z těch 8 měl pouhé 2 HPčka, tak posílá 2 rychlé fragy. No a Ents získávají neuvěřitelně důležité pistolky. Tak tomuhle už jsem ani nevěřil, viděli jste to sami, co tam bylo za situaci. Spinks ale řekl, kašlu na to, let's go, buď a nebo, a tady najde oba dva killy. Fnatic na to nezareagovali včas a teď se totálně potápí celá tahle loď. 12-4, prohrané pistolky znamenají, že jsou opravdu v té nezáviděníhodné pozici, a teď udělat totální beton s prvním plným nákupem, anebo opravdu půjdeš rychle z kola ven, tohle může být dominantní výsledek. Ents zatím jedou, tak uvidíme, kam se dostanou. 13 by měla být další povinností. Navíc tam se nabídne i 14. bod, pokud tohle projde, protože Fnatic nebudou mít s čím, oni jdou do mírného forsu. Oni se rozhodli, že to tady zkusí urovat hnedka z fleku, protože vědí, že jsou tak behind v tomhle zápase, že se nemůžou dovolit ani čekat na takovou tu jistotu. No a teď jenom čekáme tady na to, kdo otevře. Tohle kolo už se jednou Fnatic podařilo, a oni na to mají svoje strategie. Nicméně N si myslím, že moc dobře vědí, jak cenný tenhle bod může být. No zkrátka, dobře, Fnatic teď musí z klobouku vytáhnout úplně stejného králíka, co udělali právě Ents v té první polovině. Získat úspěšný first buy a nějakým způsobem na to začít navazovat, protože 4-12 už je opravdu alarmující stav, a jak velice správně podotýkáš, v případě, že se ten first buy nepovede, tak samozřejmě trochu risku, že by se tam mohla velice zvrtnout na 14, přichází, no a myslím si, že s těmito třemi rychlými fragy je víceméně vymalováno. Pevzora Krims tady neudělají vůbec nic s touhle situací, nejspíše si ponechají to, co mají do dalšího kola, budou muset doufat v nějaký obrovský zázrak, protože Ents přišli s jedním jediným cílem na mapu Overpass, absolutně znemožnit svého protivníka, a zatím se jim to 100% daří. Je to tak, tohle je hrozně smutný pohled pro každého fanouška Fnatic, vůbec se nemůžeme ani divit. Stejně asi jako smutný pohled Krimze na sekačku trávy, protože už možná přemýšlí, co půjde dělat dál. Teď tady máme tady ještě Midna, který se rozhodl, že asi půjde pro možné exity. Krimze to tam ale pěkně spotuje. Mimochodem u Krimze je trošku škoda, že on sice ukázal ty krásné hlavy na začátku, ale taky se zastavil. To je další z hráčů, který tady jako nějak extra nepomáhal potom svému týmu po fragové stránce. Tam celkově prostě pro Fnatic bylo docela problém se nějakým způsobem prosazovat v těch kolech, a to je možná odrazem toho skóre, které tady sledujeme. Naopak NC věří do každého jednoho souboje a prakticky každý jeden z hráčů tam performuje vynikajícně. Když jsme se vlastně koukali na ty ADRka, tak to tam bylo kolem stovky skoro u každého jednoho z nich, a tady ani Hades neudělal chybu, spraydown je pohodlné. Opravdu Fnatic se tady krutě nedaří teďkon, prostě chytli takovou tu smounou vlnu dolů a my jenom čekáme na zázrak. Tohle je další z těch kol, kde můžou zkusit. Pistolky slabé, sejvnuté aspoň od Pepzora s Krimzem za pomocí nějaké té vesty, jinak jsou to P250 a pak doplněno čistě USPčkem. Poiznovi nedává moc šance na zlepšení skóre. Na druhé straně samozřejmě dohrávka a bonus roundu, proč ne? A můžeš špendlovat, i kdyby si tohle kolo dropnul, tak ti to absolutně nebolí. Prostě jen jsou v luxusní pozici a chtějí jenom budovat ekonomiku do těch maximálních šancí zakončovat. Dyha to navíc potvrdí dalším fragem na Meziho, i Poison, i Rek zemi. Samozřejmě ano, pořád je tam Pepzore, Krims, kteří jsou právě ti, co si ponesou ten first buy do tohoto kola. No, tento flash řekněme, že nebyl úplně nejlépe načasovaný, respektive ten výběh na ten flash. No, nemůžeš patě načasovat flash, to prostě nejde. Pokud teda nejseš extrémně jako šikovný, ale v takovém případě se jedná spíše o neideálně načasovaný výběh, ale to je absolutně nedůležité. Tohle kolo bylo ztraceno už tuhle chvíli dávno. A tak tedy Alex zkusí své štěstí. Pravděpodobně to nevíde. Nerad bývám prorokem špatných zpráv, ale... Moc štěstí neměl. Jako přesně, ta pravděpodobnost byla opravdu minimální, řekněme. Každopádně, teď je to tedy situace, kdy se Ents nachází ve vedení 14-4. Před týmem Fnatic stojí první plný nákup na CT side. A otázkou je, jestli tam vůbec bude všechno, co tak nějak potřebují. Je tam Vipo na Poizna? Super. Je tam
Utilita prakticky plná na všech hráčích, super. Poison mimochodem hraje Glasscannon, ten musel obětovat armor. A nikdo z hráčů Fnatic nemá k dispozici Diffuse Kit. V momentě, kdy je položená bomba, tak to může být veliký problém. Je tak, další velké kolo pro Fnatic, pokud si ještě zkusit vykřesat tu naději, jenomže dýcha. Jediný držitel velice silné zbraně tady posílá jedničku, mezi vrací na Hadese. Tady si zase pojďme shrnout ten nákup obecně, ono to opravdu pro Ents nevypadá zase tak dobře, ale oni nemají co ztratit, tak to zkouší prostě z fleku přestřílet. Dýcha ale nenaváže tady dobře mezi za dva, s Midnem tam dokázal také zatočit, což dělá snapy mu prostor dostat se pro toho Kalacha nebo nic. On takhle na své záda vezme. Cením, že na to nepoužívá ani ruce, teď ale posprvuje Alexe, to už je další z možných problémů. Tady pozor, aby ještě mezi neselhal. On se opravdu snaží, ten zase pendluje na straně Fnatic opravdu luxusně. Skoro 17-15, za stavu, kdy tvůj tým prodává 4-14, rozhodně není špatné. A může to být také danou pozicí, danou tím, co tam vlastně řešil doposud, co mu tam vycházelo. A to také jeden z těch hráčů, který se umí progresivně dostávat těm open fragům. Za poplně si připravený Crims. Tohle nevypadá tak špatně. Mezi trefuje svůj první spray down, snapy se nedostane. Nebo kořínek i z 15 životy a 4 fragy od Mezio, možná zastaví kompletně Ents. Bude to ace? Bude to aceík? No. Možná odpravené. Ještě jo. Cože? Měl bych radost. Měl bych radost. Kdyby se mi tohle stalo, vypadá to, že Sphinx nakonec odhalí pozici Krimze 15 sekund, dokonce 9 HP, no už vyhrál kolo se dvěma, tohle už je asi moc, aby po něm tohle hráči Ents chtěli přesto, ale výborná práce Meziho. Zase, kdo jiný než on by měl být pro Fnatic tím rozdílovým hráčem, dokázal tedy najít ten výborný timing, s trochou štěstíčka nutno podotknout, ale to k tomu patří. Šel do toho proaktivně, 4 fragy hned v prvním plném nákupu. Tohle je Mezi na CT side, kterého my chceme vidět, na kterého jsme zvyklí. Sphinx mezi tím stíhá dělat 4 věci zároveň a trefuje všechny hlavy úplně v pohodě. Ale pozor, pro Fnatic přichází také drobná komplikace. Pouze 2 přeživší hráči není úplně nejlepší východisko, poněvadž kdyby teď Ents získali to následující kolo, do kterého mimochodem pravděpodobně budou investovat, tak nejenom, že budou hrát na 10 map pointech, ale Fnatic nebudou mít s čím přijít do dalšího kola pro ten absolutně plný nákup. Budou to ty MP9, budou to scoutky a takové ty srandy a to není úplně ta investice, se kterou chceš bránit 10 možností tvého soupeře, aby ti sebral úvodní mapu v BO3 série v rámci 8. finále ESL Pro League. Je tak. Tady se bavíme prostě o něčem, co v tomhle duelu pro Fnatic nemělo přijít. Naopak, pro hráče Ents je naprostou slastí. Ti si zatím jenom vychutnávají ten závěr. Vidíš, že tady je malá šance na to, že tohle Fnatic ukončí a pro ně bude jedině dobře, čím rychleji to zvládnou, protože tím samozřejmě nenabudí takové to tempo pro Fnatic do další mapy, nedají tam takovou tu pohodu, OK, tak se nám nedařilo na začátku, potom za tu obranu bychom možná stáhli velice rapidně, ale nebyly tam už ty body. Nic takového tady nemusí Ents ani povolit. Je jejich první příležitost, se kterou to můžou zkoušet dotlačit na 15 a tím vlastně zrujnovat totálně ty šance Fnatic. Ti by tam neměli vůbec nic, vemte si, že ze zády prostě vybudováno rozhodně nic nemají. Teď je to sice silný nákup, ale po něm nemusí přijít prakticky nic jiného jak klasický force. Je potřeba s tímhle kolem dobře zapracovat, snapy. Vlastně s kolegy už tam pomalinku na té party, pardon, na party, na pikniku. Pomalinku dovádí. Mezi si šel jenom umýt ruce a rychle stahuje. Můj válka totiž také obsazení útočných hráčů. Tam pro informaci naskakoval docela nebezpečně Poison, který málem schytal tu ránu. Může být rád, že mu tam zase neposlal sniper z druhé strany takovou petelici, která by ho uzemnila na jeho trojce. A teď příležitost! To nechceš zase za zády. Snapy, Mezi, trade za trade, Mezi se snaží, ale je tam úplně v osamocení, Alex mu nemá jak pomoci a tady i Maiden vyřeší jeho pozici, teď je to dominance na straně Ents. Sphinx mohl potvrdit tímhle killem prakticky jasné kolo, tady ještě Krimzovi dává prostor, protože on může dojít trošičku dál, ale tady už nemá co dělat, hrát 1v3 prostě nechceš, jenom zase chceš sejvat jedinou zbraň, která tam bude do posledního kola kolem Forsu. To už to radši může zkusit a on si na to bude asi věřit. Já si myslím, že Krems tohle to zkusit může. Diffusky tam ale není. Je, dobrý, na longu aspoň před ním, nicméně on nejde nějak progresivně dopředu. A čím dále to trvá, tím menší prostor má. Je to samozřejmě jako minimální šance na úspěch, ale co chceš dělat v dalším kole? Spoléhat se na to, že tady otáčíš 15-5 s jednou silnou zbraní je taky docela velký nesmysl.
Ty šance jsou hodně podobný, bych řekl, Banáre. Ty šance jsou hodně podobný, tak jak tak. Jo, jo, to asi jo. A hlavně pokud tady umře Krims, tak fakt žádná silná zbraň tam nebude do dalšího kola. Tam, když se podíváš na ty finance, které existují v tuhle chvíli na straně Fnatic, tak to je bída. Je fakt bída. 3050 je nejvíc, co mají. Za to si koupíš tak tlumenou M-ku, dobrý, a to je všechno. Tam končíš. Tohle je obrovský problém pro Fnatic. Nemluví o těch 10 mapointech, takový. Taková jako drobnost, detail, to není ani ve skutečnosti nic důležitýho, ale mohli jsme vidět, že Ents prostě nějak neváhají, aby využili nějakou drobnou mezeru v defensivě svého soupeře. Poison zase s nějakým úplně takovým, řekněme, neúplně ideálním timingem, on se otočil do toho smoku, když mu jeden hráč prošel, nevím, jestli jej neslyšel, nebo jestli prostě má takovou smůlu, ale ať se děje cokoliv, tohle prostě není jeho hra, ale není to jeho chyba, že Fnatic prohrávají, tady se kromě Meziho nechytil prakticky vůbec nikdo, Pepzor dokázal v průběhu té první poloviny tam mít dvě kola, ve kterých to vzal na sebe, ve kterých to vypadalo docela dobře, ale neměl tam žádnou větší podporu svých spoluhráčů a v ostatních kolech se také nějak nepředvedl a zkrátka dobře. Pokud ty prohraješ tolik kol na to, že tě Snapy dokáže s Maidenem vypušovat na Bčkovém sajtu a dva hráči, kterými byli Sphinx a Hades, absolutně zavřou oblast Ačkového sajtu, tak se opravdu velice těžko hraje. Je to tak, jako tohle je ohřev na Fnatic kompletně, tam se nebudem bavit o tom, že Mezi se snaží, jak jenom může, tam potřeba hlavně toho týmového ducha, a ten tady má rozhodně Ents, a hlavně Ents dneska jedou, nedělají chyby. Já jsem tam neviděl nějaké kolo, kde by se nechali potrestat něčím, že to totálně zahodili, jestli tam vyšly pistolky, jak to bylo stejně vystříleno. Opravdu Ents dneska hrají výtečně, Krim Sphinx, tady trošku delší spray rozhodně na ten close range, nicméně dobí a Snapy na pomoc a už se to čistí, Poison mezi poslední dvojice, která tomu může zabránit, tohle ale vypadá na 16. bod pro hráče Ents v zádech Maiden, který to kontroluje z konektoru, a Poison, který je na to úplně sám, 1v4, tikající bomba, bez defuse kitu, s jedinou scoutkou v ruce. Takovouhle pozici asi zažít ve své kariéře jen tak nechceš. No první damage tam je, ještě něco malinkou střelil Vaynovi, ale ten čas tady už není čeká celá čtveřice, totální decimace, Ents berou první mapu soupeře. Takhle dobrým tím způsobem, který jsme to asi nečekali ani jeden z nás. Ale tak to přes bývá, je to CSko, je to hra, je to zápas, you know. Je to wow. CSko, je to e-sport a jsou to štenc, kteří si pro sebe připíší první důležitý bod v této PO trojice. 5 povolených kol svému soupeři za mapu Overpass, velice solidní počin. A jak jsme na to poukazovali, hele, přijde Sphinx a celý to vystřílí a mohli jste vidět pak i na konci, že hráči jsou na sebe velice dobře nastavení. Tam prostě přišel výběh tří hráčů a stačil jeden jediný kill, který to celé akceleroval, a Ents už moc dobře věděli, co v tu chvíli mají dělat. Sice tam byla taková, řekněme, divná přestřelka, kdy Sphinx střílel na jednu chvíli asi na 4 místa, ale pak přichází Snapy, který to celé doprovodí zezadu a celou dobu ještě někdo hlídá záda, kontrola nad mapou a absolutní, ale absolutní nadvláda týmu Ents na té první mapě. Fnatic vůbec nebyli vpuštěni do hry a je otázka, jestli vůbec budou vpuštěni do celé série, protože druhou mapou bude Nuke a tam Ents vyhrávají skoro pořád. Je to tak, dámy a pánové, my si každopádně dáme krátký break, pojďme si minimálně teď vychutnat chvilku klidu předtím, než se pustíme také na mapu New, kde budou chtít zase naopak Ents ukazovat svoji sílu. Věřím tomu, že to bude možná i tam jízda, ale otázka je, jestli to náhodou nebude jízda od Fnatic, jestli se náhodou neproberou, protože už nemají co ztratit, teď v tomhle duelu potřebují uspět, tak buďte s námi a za malou chvilku jsme zpátky. Začíná tě nudit, co máš rád, a říkáš si, něco tomu chybí. Ztrácíš vášeň u věcí, které miluješ? A nebo si víc na telefonu, než v samotném ději? Přitom stačí tak málo a můžeš to celé změnit. S největší komunitou sázkařů a jejími hvězdami dáš novou energii každé sportovní události. Tipsport. Největší komunita sázkařů. Počítače a hraješ nebo koukáš na Twitch? Přemýšlel jsi o ochraně očí? Herní brýle 9 tě chrání před modrým světlem, snižují únavu očí a zabraňují nespavosti. Zvýší se ti také jas a vnímání kontrastu ve hře.
uvidíš lépe soupeře. Devis.com, herní brýle a příslušenství. Chybělo ti na domácí scéně místo, kde najdeš vše o každém turnaji, týmu i hráči? Pak právě pro tebe je tu funkce zápasovní portálu Playzone.cz, která se zaměřuje na pokrytí domácího i zahraničního dění ve hrách CSGO, League of Legends, FIFA, Hearthstone a dalších. Vedle sledování zápasů nabízí i detailní profily hráčů a týmů, včetně přestupů, statistik nebo možnosti živě sázet na vybraná utkání. Aktuální recenze, témata, pravidelné soutěže o skvělé ceny a denně aktualizovaný web. Sledujte replay v pondělí večer nebo v sobotu dopoledne na Prima Cool. Hrajte s námi. Na svůj věk jsem docela velký hráč vlastně. Prosím, ještě jednou. 700 vysoký supervoják, když ty někomu dáš loktem. Tak ho minut, ty vole, páči, když... We'll be right back.
So just take my hand, 'cause you know I don't wanna play pretend. Stay with me, take a chance, baby, roll the dice. Gotta give me some love, 'cause when I'm with you, I'm in paradise. You know how to make me feel alive. Gotta give me some love, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. You gotta give me some love, nah, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. Let's go! No, dámy a pánové, pomalu jistě se vracíme zpátky do hry, tentokrát už na druhé mapě. A vypadá to, že se budeme rozehrávat tady za defenzivní stranu na straně Fnatic. Ti by rozhodně měli dneska pracovat o něco lépe, než na svém vlastním piku. No, Poisonový už to střílí, najednou je to první hlavička, Hades padá k zemi, jeho největší rival z minulé mapy. Vyřešený, Dicha vrací na Alexe. 4v4 situace, kde se ještě Poison bude trošičku ohřívat někde u garáže. Tady se na něj vyšlápne Maiden a početní výhoda najednou na straně Ence. Tak to bude právě Krims, který se jako další dostane do akce a tenhle hráč by se hodně potřeboval chytit za tu defenzivu. Neříkám, že hra týmu Fnatic stojí na individuálních výkonech Krimze, to přímě tomu asi tak ani nikdy nebylo, historicky, když se nad tím tak zamýšlím, ale víme, že tenhle hráč umí tu hru otáčet ze prospěch svého týmu, zvláště pak v té defenzivní činnosti, a Fnatic by je jednoznačně potřebovali, protože tady potřebují popít ten start a první hlava už tam padá, ale Maiden chytá toho mezi ho na flanku a teď právě Krims bude muset s Pemzorem běžet dopředu, protože ví, že dozad za malou chvíli přijde velká posila, Spink skupuje strašně velké množství času a mezi tím Krims s těmi 9 životy získává ještě jeden kill pro sebe. Bomba už ale tiká relativně rychle. Krims nemá na svých zádech defuse kit snapy. Tuhle chvíli by měl zjistit, že Krims na té bombě není a tohle už by mělo být kolo, které si dánský hráč pohlídá, protože toho času už tam skutečně moc není a tady ani tak zkušený borec jako Fred Johansson nemá šanci. Ence vyhrávají pistolové kolo a začínají na své vlastní mapě vítězně. Je to tak, opět jsou to Ence, kteří vyhrávají pistolky, pistolky za pistolkami. Ono to poprvé vyšlo v Fnatic, ale pak to bylo hnedka ukořistěno vlastně tím forcem v druhém kole. To jsou všechno statistiky, které Ence posílají jasně dopředu. A co více přát na takovýhle dominantních mapách, jako je třeba Nuke, než vyhrát ty pistolky za útok. To už je taková bonusová věc, kterou se potom lépe hraje. Pak bude samozřejmě otázka, jak budou vypadat ty plná kola, samozřejmě je to jenom něco k dobru.
Ale Fnatic se teď rozhodně nemůžou úplně spokojit s tím začátkem celého utkání. Chtěli tady vědět klid, chtěli tady mít klid. Ono mimochodem, když se tam rozstříleli ještě v rámci toho freestymu na začátku, tak bylo vidět, že jsou v naprosté pohodě. Ono by mě upřímně kolikrát i zajímalo, co tam vlastně ty hráči mají přesně za pravidla. Jestli si třeba říkají, OK, po mapě se moc střílet nebudeme, protože to jsou prostě borci, kteří se ohřívají na těch lankách 24/7, že jo, ty jsou pořád někde a v těch freestymech tam určitě stráví velkou část svého života. Právě tam určitě si tak nějak jako i ukazují nějaké tričky a není to takový, jako když zapneš prostě fejsy, jdeš si tam zastřílet a hned, když někoho vidíš, tak ho tam sypeš do hlavy a rozstříluješ se do toho zápasu. Tady se to děje možná tak na spawnu, ale věřím tomu, že radši tam mají trošku jiné věci, které řeší. A tak nějak si vibují se svými soupeři. Dokud se teda fakt nemají rádi třeba, jako kdyby to byl nějaký úplně velký rival, tak se možná řežou i na midu. No jo, anebo se řežou i třeba o přestávce někde. Jako my ve škole za starých dobrých časů. No, pojďme zpátky do utkání. Ends a Fnatic si teď zatím dávají pořádně počuni na mapě New, kde zatím to ale vypadá, že Fnatic budou ve velikých problémech i po druhém kole. Sice tam ten first buy je k dispozici, ale ta šance, že by s ním něco udělali, není největší, protože musí opustit prostory spodního, tedy Bčkového sajtu a společně s ním také přenechat druhé kolo. Ends tedy naváží na úspěšné pistolky, samozřejmě budou se muset bránit tomu first buy ještě jednou, to je nevyhnutelné, ale pokračují tam, kde skončili. A přeci jenom trocha čísel, trocha statistik. A poslední 3 měsíce to End zkoušeli na téhle mapě 10krát. A jestli pak by Shady věděl, kolikrát dokázali prohrát? To bych nevěděl. Tak jestli z 10, tak doufám, že 9krát. Prohráli ne? Jednou. No tak to je dobrý. To bylo blízko, akorát jsem to trefil z druhé strany. Takže jen abyste si i vy na streamu udělali tu představu, tak jako ono to není úplně jako sranda, stolika utkání prohrát jenom jedno, nebo stolika pokusů prohrát jenom jedno. A navíc ta prohra byla tuším proti FaZe 13-16, takže ani ta prohra nebyla nějak jako velká. A tohle je prostě dobovina pro tým Ends a Fnatic museli zákonitě tušit, že pokud Nuke nechají otevřený, že se do téhle série jednoznačně bude hrát. A taky otázka, jestli se na tuhle mapu dokázali dostatečně připravit, protože na té první to vypadalo, že máme na overclassu skutečně jenom jeden tým a Fnatic to zrovna nebyli. Tak jasně, že jsem tam hodil ze strany jedničku, že jo? To by nedalo smysl pro tým, který je v top 10, samotného haltavé žebříčku, ale už jsem tady viděl takové zajímavé statistiky. Nejsem si úplně jistý, u jakého týmu to bylo, ale pamatuju si velice dobře na pick mapy, kterou měli 14%, jenom z důvodu toho, že se to připravili prostě do jednoho duelu a tam potom rozbili svého soupeře, který jim to samozřejmě nechal povoleno k nějakému tomu picku. Teď ale slovujeme dychu, dycha na výletě dopředu, Maiden čistící Krimze, jen se tady rozhodně chtějí dostat i ke svému třetímu bodu a tak trošku potvrdit ty úvodní bonusy. Poison s Mezem ještě rozdal nějaký damage, rozhodně snapy se Spinksem mohli sejvovat lepší zbraně. Takhle se budou muset překupovat. A tady každý jeden nákup za útok je opravdu velice cenný, ale samozřejmě ještě cennější je každý jeden kvalitní nákup na straně defensivní. A Fnatic si do toho prvního půjdou až teď, takže trošku úsměvu na tvářích kouče. Celku Ends a za chvilinku půjdeme do akce. Tady se bude lámat chleba, teď to bude to kolo, které nám trošku ukáže, jakým směrem se bude tahle mapa ubíhat, jestli tady Ends opravdu teď budou zase potvrzovat svůj pick a budou dominantní už za ten útok. Když se tady dostanou k nějaké sedmičce, mají splněno, když přeberou velení klidně s 9. bodem, pak je to katastrofa, pro Fnatic velký problém. A už teď to nezačíná úplně nejlépe. Vlastně první úděl je dokonal, už skoro půlku bodu mají, to co hledají, tak už půlku mají. Jo, já s tím souhlasím, za mě 9-6 asi, nechci říct, že klasika, ale stačí. Takový standard pro oba dva týmy, který neurazí, nemůžete nikdo pochválit, ale prostě když nahraješ 9 bodů za CT side, potom co prohraješ pistolky, tak je to v pohodě, pokud i když vyhraješ pistole a máš 6 bodů za T, tak je to za mě taky v pohodě. Takže tohle je asi stav, který oba dva týmy tady budou tak nějak vyhledávat, pomineme-li, že samozřejmě budou chtít celého soupeře porazit 16-0, jako to chceš udělat vždycky, ale
Jsem zvědavý taky, jestli dokáže Poison se trošičku probrat, protože jeho vipo rozhodně bude potřeba. Sice to není ta úplně nejdůležitější zbraň na mapě Nuke, ale on je prostě jedním z těch klíčových prvků právě pro dosavadní úspěchy týmu Fnatic, zvláště i zde v 15. sezóně EPL. No tady zatím nějaké výměny názorů, ze kterých ale nevychází. Fnatic zrovna dvakrát dobře, ale jen co to dořeknu, tak mezi ještě nachytává právě Maidena. A tady ještě můžou být hned dva důležité flanky. Alex, nevím, jestli tuší, že bude mít hráč právě z té garáže, ale stavit tady s bombou. S bombou jde do hevnu. Ještě to se je... drží takhle. Označme to za sporné rozhodnutí, no. Myslím si, že tuhle chvíli pro N skončí kolo, ale dobře, no. No, vydal se minimálně na výlet a ten výlet teď musí řešit Dycha, kterému se to nelíbí. No, naštěstí tam mezi byl dobře připraven, poslal mu tam hlavičku, se kterou tady nepustí dopředu. Velice pěkně nadingováno a Spinks už opravdu nemá co dělat, je tady 5 vteřin do konce. Kdo ví, jaký kol tam padl, to už se nedozvíme. Samozřejmě to už necháme na samotných hráčích, ale Fnatic to přináší první pozitivní bod a můžou se odpíchnout hnedka z fleku, což je pro ně dobře, protože tady by bylo daleko horší, kdyby dovolili soupeři ještě tohle kolo zvládnout. Najednou by se tam bavili o skóre 5-0. Až v takovémhle případě by hledali tedy svoje první body, to bychom jim rozhodně nepřáli. Ještě jednou práce mezi opět velice dobře pendluje všude možně, kde jenom může, Alex to tady měl docela jednoduché. Tohle mu opravdu dal soupeř docela zadarmo. A taky souhlasím s tím, že ta bomba tam úplně jít nemusela, mohla být dropnutá někde dole nebo nějak rozumně přidána někomu, kdo ještě poblíž, než to tam zkoušet z fleku tahat se na sebe, protože právě v takovém případě pak nemáš co dělat, no. To se stalo realitou, tady Poison s jeho flakem na dychu, dobrá hlava, se kterou otevírá. Tomu daří o něco lépe, hlavně má velkou výhodu, že teď hraje za obranu, možná i na mapě, která bude o něco lépe. Ono přece jenom ne každý sniper má rád právě mapu Overpass. To prostě výjimky, je to trošku odlišná mapa, tam musíš hodně se pohybovat, hodně vymýšlet, hledat vlastně ty jednotlivé angly za útok, za obranu. Na Nuku to máš o něco snažší, tady těch pozic je prostě daleko míň, který musíš nějak extra řešit. Hlavně za tu obranu teda, za útok to samozřejmě, tam se bavíme úplně o něčem jiném, tam to je hrozně těžké. Máme minutu do konce v rámci 5. kola a ENC, jejich kroky budou jednoznačně směřovat do toho vrchního sajtu, můžeme asi čekat. V tuhle chvíli taky molotov za tu fejkovou, no a nebo taky ne, nebo do toho můžeme jít napřed, ale podívej se, jak Maiden se dokázal rychle otočit na svého soupeře, přesto však Poison se již po druhé dokázal prosadit se svým AWPčkem a přidává i třetí kill. No a konečně bulharský sniper dorazil na server to, kterého hledali hráči Fnatic v průběhu celé první mapy, se konečně dokázal prosadit. A už tuhle chvíli má možná víc killů než za celý overpass, myslím si, že jo. Není to ale... No, nejdůležitější, důležité je, že Fnatic se samozřejmě drží na dostřel. Ano, jsou na té pohodlnější straně, ale ta kola zatím nevypadají, že by pro ně měla být nějak problematická od té doby, co mají k dispozici ten plný nákup. Pokud Poison bude pokračovat s těmito ranami, tak si ENC ještě zadělávají na veliké trable. Je to tak, a tohle nebyl úplně nejlehčí střel, on tam pěkně flikoval. Samozřejmě takové jemné flíčky, ale pořád se to počítá. Je vidět, že se nenechal rozhodit a to je dobře. To hráči tohle kalibru prostě musí mít v sobě. A když to jednou nevíde, tak se to lehce stáne kdykoliv jindy, teď ale aby to přišlo v ten správný okamžik mezi Pepzor, ten tam bere double a ještě tam přichází Jasenu Alex, který vyřeší Spinkse a zbývá poslední Hades, který je tam úplně sám. Damage malý je tam, ale bohužel nepřináší úspěch v podobě killu, to by musel trefat přímo hlavu, vidíme co Alex, ten ho tam nabídne, no docela dlouhý souboj, ale naštěstí pro něj se z toho životy pokračuje dál. Fnatic jsou spokojení, že tohle kolo vyřešili, dá se říct, bez obtíží. Teď ale můžou ty obtíže lehce přijít, tentokrát jsou to opět hráči ENC, kteří budou mít nabito. Rozpoložení bomby je možná trošku slabší, ale pořád to asi nebude úplně slabá sestavička. Ok, tak pardon mi, tady to nevypadá úplně na nějaký Excalibur vytažený z kamene, hráči ENC ještě stále pokračují, další takové malé deko, protože tam vidíme vestu pouze u Spinkse. A VPčku Poisona, to rozhodně sebráno nebylo. Na tyhle kola si rozhodně musí sniper dávat vždycky pozor, protože tě můžou hráči naběhnout a ty potom nemáš moc co dělat. To se podařilo Spinksovým pochodem. V tom killfeedu tam Poisonovi urval hlavu a VPčko by mělo být securováno jedním ze svých kolegů. No, není. Spinks se k němu dostal. Hades už ho tam má na zádech. Najednou se dostáváme tady do situace 3v3. Tím se teď nebavím o skore, který je také 3-3.
Ale Fnatic si hodně koledují v tomhle kole upřímně. To jako, jak jsem hovořil o tom, že v momentě, kdy mají ty plné nákupy, tak pro ně ta kola nejsou problematická, tak zrovna v tomto případě si úplně nepohlídali tu agresi, se kterou tam, no agresi. To byl takový pozvolný útok, prostě zkrátka dobře přišli, dýgli dali hlavy, no největší problém CSK, ale Mezi zase v té defenzivě je opravdu solidní v kramflecích a tohle jsou dvě rychlé hlavy na jeho konto. A zase ten nejdůležitější defenzivní článek dokázal zafungovat, když jej Fnatic potřebovali. A tak tedy Sphinx té 1v3 tady by měl dostat zhora od Pepzora. A ten zatím drží relativně silnou kontrolu právě nad tím výběhem z Unimy. Tam si myslím, že pokud nepřijde nějaká přímá odpověď v podobě flashu, molotovu a podobných srandiček, tak Pepzor nebude pod žádným velkým tlakem a bude i nadále zhoršovat život týmu ENZ. Kteří tedy ztrácí své počáteční vedení na této mapě, naopak Fnatic se nám dostávají do popředí 4-3, současný stav, ale pokud fadíte ENZ, tak na vašem místě můžete být ještě relativně klidní, protože teď přijde další plný nákup, hlavně přijde po taktickém oddechovém času, kdy ENZ mohou vyhodnotit ta proběhlá 4 kola a říci si, kde je ten největší problém. Vypadá to, že v táboře ENZ panuje relativně dobrá nálada, není se taky čemu divit, vedení 1-0 sérii, mají dobrý start do své vlastní mapy, kde prakticky neustále vyhrávají, takže zatím všechno jde asi podle plánu, ale je potřeba, aby se ten plán samozřejmě dodržoval i nadále, protože Fnatic tady mohou utéci s nějakými koly napřed a to by mohla být komplikace. V té jediné prohře za 3 měsíce totiž ENZ prohráli tu první polovinu 11-4 a pak to nestačili dotáhnout, takže ještě takové 2 bodíky by se jim tady určitě hodily. Rozhodně ano, ono to chce sbírat ty bodíky, kde to jenom půjde. Fnatic jsou teď v dobré pozici, konečně vybudovaná ekonomika, ty kola zvládají. Rozstřelil se jim Poison. Všechno vypadá dobře, teď jenom otázka, s jakým skorem skončí. I 10-5 by nebylo špatné, rozhodně takovéhle skore by si vzali velice rádi. Krims nicméně na Sphinxe má jedna dobrý sprint, který tam potrápil. Všechny borce jen se snažili projít skrz trofy. Navíc si snapy nahitová na osmičku. A to byla opravdu velká nadílka damage, kterou tady Krims poslal. Nechá se opět rychle žene k heavenu, snaží tam být co nejrychleji připravený, naskákaný a z něho dělat nějaký ten problém. Věřím tomu, že zrovna Fnatic se mohli dobře na tenhle duel připravit. Tohle je dobrá informace pro Dychu, tohle je dobrá informace, se kterou on bude chtít pracovat. Posouval se dopředu, no ne s jistotou, ale rozhodně ten kill našel, teď tam ještě odhalil dalšího hráče, jenomže nepomáhá nějak k tomu postupu dopředu, to je škoda. Tam Alex mohl ležet na zemi a bylo by to úplně snažší. Naopak on se dokázal prosadit v těch zádech a najednou Dycha už nemá moc co dělat. Ztracený na heavenu, no zkouší tričky, ale Poison pohlídá. Zajímavá strategie. Souboj jeden na jednoho. A tady je potřeba pochválit Alexe, protože ten dokázal velice rychle zareagovat na tu nepříjemně vypadající situaci. Tam skutečně dostatečně dobrá trpělivost od Dyhy, který chtěl získat, potřeboval získat 2 killy. Bylo to 3v5, neměli kontrolu sajtu a tam jste mohli vidět na malý moment, že dokázal Alexe spatřit sajtu a ten si to uvědomil a hned pušoval dopředu, protože tušil, že NC tam budou uzavírat a chtěl mít výhodu překvapení, ten element překvapení proti svému soupeři, který vybíhal ze skvíky. Získal další kill, udělal z toho 4v2, zase dvojnásobná početní výhoda pro jeho tým a skvělé uvědomění si dané situace, ještě lépe vymyšlená reakce. Takže opravdu pochvala tomuto britskému hráči a i díky němu Fnatic nadále drží ten současný stav, ve kterém zatím získávají jedno kolo za druhým. Alex se prosazuje v tomto kole, Maideny dokonce uspí přes ten smoke, ale tady je nachystaný Pepzor, společně s ním také Krim, za tohle další čistka v podání týmu Fnatic. Jeden jediný kill tady jen rozhodně stačit nebude a jsou to právě hráči reprezentující britskou organizaci, kteří tady pro sebe berou i 6. bod. Fnatic jedou, Fnatic zatím zastavili celé ty šance, které se tam ENZ vybudovali. Vidím ztraceným kulem, kde dropli bombu na heaven, se to najednou celé začíná rozpadat, no a přestože se tady třeba Baden takhle proklikal k nějakému tomu killu, nevede to k bodům a ty body už začínají docela chybět. To by to rozhodně ukázat trošku větší pleje. Říkáme na to, kdy, kdo a jak. Poison na outsideu nikoho, Dycha, ten se tam snaží koukat třeba i na to silo.
Minuta 30, tady se toho moc neděje, opravdu hráči NC ještě neprosadili a hodili ho Kempy na tyhle pozičky, Poison tohle nechá být a tu důležitou střelu nakonec najde, tam ještě pomáhá Alex. Alex hodně rychle za dva, to ani nebylo slyšet, nevím, jestli má tak tlumenou M4, ale ty střely jsem rozhodně nikde neslyšel v pozadí. Mezi stejkou step-upem proti Hadesovi a nožíkem to tady Alex ukončí, Spinx mu tam vlezl přímo do aimu. Zajímavý okamžik. A sedmý bod je na světě. Najednou z toho musí být taktická pauza na straně Ents, protože ti nevědí, která bije. A jediné silné kolo nepotvrdili. A to jako žádným nějakým zásadním způsobem. To nebylo not even close takzvaně. Přesně tak. Jediné, kdy byli nejblíž, tak snad byla ta 3v3, která ale byla vlastně v rámci nějakého toho deka. Takže opravdu plné nákupy zatím absolutně nefungují týmu Ents a je to především práce Alexe, který dokázal již několikrát najít důležitý multikill. Tentokrát zase zastavím těch dvou hráčů. Tady sice Poison trefuje hlavu, ale poté přichází Alex a tenhle spray down na dva hráče, který nutno podotknout, že neměl být ani double kill. On prostě střílel jenom po tom prvním a Diha bohužel stál na špatnou chvíli na špatném místě z pohledu Ents. To, co si pak tady Alex dovolil, ukazuje jenom jedinou věc. Fnatic úplně zahodili za hlavu nějaký nepovedený overpass. Prostě no jo, nepovedlo se, to je jedno, je to BO3. Jestli někdo historicky je mistr v návratu do her, tak samozřejmě jsou to hráči týmu Fnatic. Respektive ne tito hráči, je to jméno Fnatic jako takové, abychom byli konkrétní. Ale tohle opravdu by byl velice masivní comeback, obzvlášť kdyby třeba podobným způsobem a podobným score dokázali vzít mapu svému soupeři, no tak ten případný Decider by mohl být ještě velice zajímavý. Čekáme na Dychu, čekáme na Spinkse, čekáme na Hadese, čekáme na Snappyho. Proč nepokazit statistiku Ents třeba i teď v tomhle duelu, bylo by to zajímavé i pro samotného diváka. Něco takového trošku pikantního, neočekávaného, něco tady hledáme. Dýcha nicméně teď stahuje svoji pozici rychle do stejky krytu. Mezi ten je za tou fake venkou také připraven. Ještě na heavenu má připraveno také Pepzora, takže opravdu všechno zatím pohodlné. No a Poison se našel svůj kill, Dýchu tady nepustil dopředu. Malý damage tam napadali na hráče, kteří se snažili skrz ventu dostat co nejrychleji dolů. Také dostali, ale tady už by to mohla být snadná čistka. Pro Krimze první kill padá. Bomba ve squeaky rozhodně k vidění a Krim si to asi zakončí úplně sám. Tohle nebyla žádná challenge pro tohle ostrostřelce. Pokračujeme i do dalšího kola, kde už to opravdu je teď spíš o záchranné body pro hráče Ents. Bavili jsme se o tom, že skoro 9-6 jako není špatné pro ani jednu stranu, jenomže ta šestka tam trošku chybí. Fnatic už jsou na 9 a jdou si pomalinko možná i za šancí zvýšit na double digits. A pro rozjet velice pěkně svoji defenzivní stranu. Ents volí taktickou pauzu a vědí, že už jim tady teče do bod, že najednou z ničeho nic prostě zastavili tempo a soupeř se evidentně probral po tom počátečním komatu. Těžko říci, co tady najednou schází týmu Ents, ono, když to srovnáme s mapou Overpass, tak my jsme je tam nemohli úplně tolik vidět v tom útoku, tam to prostě už byli Fnatic v rozkladu, kteří měli víceméně jeden plný nákup všeho všude, takže nemáme úplně tak velký vzorek z toho dosavadního utkání. Ale očividně černohorská natura na straně Maidena také dělá své a opravdu nemůže být prozatím spokojený se svým výkonem. Sice je nejlépe střílejícím hráčem u týmu Ents, ale já se ptám, kde je Spinks a kde je Hades? Tito dva hráči, kteří za T-side opravdu pro Ents většinou jedou ty absolutní bomby, tak tuhle chvíli podléhají nátlaku britského dua, protože Alex a Mezi tady jednoznačně hrajou prim. No a kdyby náhodou Ents v nějakém pomatení smyslu napadlo se podívat jít na rampu, tak tam na ně čeká Krims a ten snad ještě neprohrál pořádně nějaký důležitý duel. Sice má 9-5, ano, já nic neříkám, ale přijde mi, že když už bylo potřeba, aby skutečně zabral, tak se mu to podařilo. A tak tedy Ents, tuším, že už po třetím možná i v oddechovém čase, se znovu pokusí zvrátit ten trend, kdy Fnatic mají v zádech 8 vyhraných bodů za sebou. Je to tak, Fnatic si proto jdou i teď, uvidíme, první kill tam padl Alex. Ten byl vyčištěn. A Chance už získávají trošičku té kontroly právě díky Dychovi, který se dostává do té kontrolumky. Ne, že by tady mohl zmačnout nějaké tlačítko, ale rozhodně může být nemilým překvapením a hlavně tam hodí docela podstatné informace pro svůj tým, kteří teď můžou vymýšlet, co s tím udělat, jakým způsobem na to zareagují.
Porad je tam ale potřeba se dostat, porad je potřeba úplně stejným způsobem se ke svému kolegovi dostat, a to buď přes venty, nebo právě přes tu rampu, případně přes outside, kterým se ale rozhodně tentokrát nejde. Maiden dýchá Pepzoro za dva, hodně rychle dává stopku tomuhle puši dopředu. Ticha v zádech, pohlídá, nakonec ne on, ale Hades, právě Pepzora. A je to na Krimzovi, Krims může hrát s časem, no tohle by byl cený kill, dělá si z toho jedna ve jedničku. A navíc ta bomba neleží vůbec dobře, dýcha teď vybíjá z druhé strany a je slyšen. Tohle výtečná informace pro Krimze, který si mohl možná i přebít svou M4, já nevím, jestli už tam nemá náboje, nebo proč zvolil Deagle, nicméně to hraje jakoliv. Tady není prostor, tady není čas, stihne tohle to dýcha, pět vteřin, na poslední vteřinku by to stačit mělo. Krim se tady dostává ještě do jedna vědičky Postplant. Pořád s Deaglem. No, nevím, jestli má v té N4 nějaké náboje, jestli nemá, rozhodně nechce přebíjet. A teď si nejsem jistý, jestli slyšel Dyho, ale vypadá to, že ano, protože má absolutně přesně předmířeno. Teď má Krims tu výhodu. Navíc prostřelené okno znamená, že může jít dopředu, ale bylo to právě Dyha, které to okno prostřelil, nicméně na tu pozici si nedá pozor. A zase to bude Krims, který zachrání svůj tým. A Ents tady prohrávají, 3-1 situace, a kde se stala chyba? No, odchycený hráč s bombou na Ačkovém sajtu, to byl ten rozhodující faktor. Hades, který poté potřeboval tu bombu nutně získat, ale nepočkal na svého spoluhráče, nemluvě o Pepzorovi, který tady získal důležitý double, ale všechno to zařídil Krims. A stejně jako Alex na mapě Overpass, i on si připisuje 1v3 klač. Je to tak, tohle byly cené cykly, které Fnatic drží nad vodou. Teď už se bavíme o té devíce, naprosto splněno, Fnatic můžou pokračovat a teď ještě navíc můžou zamezit té akci soupeře, kde se totálně zastavil Hades a Sphinx. My jsme se tady bavili o tom, že Poisonovi to nestřílelo, podívej se na Hades teď, úplně stejná pozice. Prostě nejde nic, nemůže se prosadit a v tomhle případě to nebude ani Maiden. Sphinx už leží na zemi, Hades teďko nachází svůj třetí, jenomže ten nestačí, je potřeba přijet něco navíc a dýchá mu, pošle záda, to je nepříjemný, zrovna teď se to nehodilo, malý lineup v tomhle squeaky. Znamená ztrátu hráči a z 3v3 je to 3v2. Fnatic opět v lepším postavení a i dýcha sám nahitová na minimu. Kontroluje si tady tu Unimu. Snapy už holdí rampu a doufá, že se mu tam někdo dostane do hledáčku. A i přesto, že tady mají sice kontrolu nad rampou, tak nemají žádnou výhodnou pozici do toho postupu dolů. Tam může čekat nemilé překvapení v podobně Poisona. Je tam možná už i nastoupený Pepzor, jestli se nepletu. No, tady se bojím, že jako tudy cesta nevede. Poison na timing, ještě dává prostor, netrefí svoji ránu. Vím, že v zádech už má i svého kolegu, netrefí ani druhou. A tak když to nejde dvakrát trefit, půjde to do smouku. Snapy sice pošle bulharského snipera k zemi, ale je tam okamžitý trade a tohle už je pro Fnatic úplně v pohodě. Oni jsou teď v takové situaci, že hráč, který má nejméně peněz, tak má necelých 10 000 dolarů, což znamená, že tady tyhle ty trady jsou úplně v pohodě. Výměnou za to, že získají kolo, je to asi víc než OK. No, teď už se dostáváme do toho kritického bodu. Dvě kola zpátky to ještě bylo v pohodě. Mimochodem druhý team kill, který můžeme od Ents vidět, který já si rovnu říci, že v tomto případě je mohl stát kolo. A to hodně důležité kolo. Protože přece jenom překazit 9-bodovou šňůru svému soupeři, to prostě chceš zkusit. Chceš se o to porvat. A pokud tě tohle vyřadí ze hry, není to úplně příjemné. Ale bavili jsme se o tom, že Ents potřebují alespoň ty 4 body, aby zůstali bojeschopní, protože 3-12. Já mám velkou důvěru v CT side týmu Ents na mapě Nuke, ale nevím, jestli až zas tak moc velkou. A hlavně potom, co prohraješ 12 za sebou, je to takový mech. Připomeňme Fnatic, kteří jsou velice silní v pistolkách a vyhrávají tady většinu kol. Sice v téhle sérii se jim tak úplně nedaří, ale i to se může velice rychle otočit. No tak Ents, pokud tady nezískají ten čtvrtý, alespoň čtvrtý bod, tak si opravdu koledují o to, že ta jejich skvělá statistika na mapě Nuke může být trošičku zhoršena a hlavně by to znamenalo Decider mapu Mirage proti Fnatic. No, hodně štěstí, pojďme se teď vrhnout tedy do tohoto 14. kola, kdy už máme první rozmíšky. Je to tak, 4v3, zatím ve početní výhodě se nachází hráči Ents, kteří pokračují, spíš tam prostřelili Pepzora. Tohle je první příležitost, jak se zapojit také do té tabulky, která nám potom bude hovořit o výsledném skóre mezi Krims. Ještě jeden kill, který to stahuje na 3v2 samozřejmě, pořád ve prospěch Ents a tíkající bomba. Nevíc hráči jsou
relativně daleko od toho, aby se tam pustil do nějakého rychlého retakeu, kterým se musí dělat spoustu úhlu. Nachází ale Spinkse, tenhle souboj vyhrát neměl, což ale posílá do šance i jeho kolegu, škoda, že tohle nevyšlo, tady už bych viděl velké šance, takhle to bude mít pořád mezi velice těžké, musí pracovat s časem, ví obou dvou hráčích, ale musí se tam dostat včas a musí je hlavně oba dva zabít, prvního našel, uvidíme co druhého, Maiden už si s ním může hrát na timing a hraje velice dobře, běhá levá pravá, no. Že by to ještě stačilo, tohle bude close, ale asi to vyjde. 11-3, ani tohle prostě nepromění, tak to už je katastrofální scénář. Tohle byla 4v2. Tohle byla 4v2, kterou už Ents snad ani nemohli ztratit. Já ani nevím, jak se tohle vlastně celé povedlo, to, že Dicha umřel, a tak možná tady, tenhle ten duel Spinks jednoznačně měl vyhrát, ale tahle 1v2, kde je Crossfire? Když prostě máš tu 2v1, potřebuješ nutně vyhrát kolo, proč nekoukáte na stejný úhel, proč je Maiden schovaný, když jeho hráč je pod palbou, tohle byl veliký problém a nakonec to celé dokázal zase vyřešit mezi. Na poslední sekundu ještě zneškodňuje bombu, 11. bod a další sůl do už tak dost otevřené rány, ze které tady Ents krvácí a nejsem si jistý, jestli najdou zavčasu odpověď. To je jedno poslední kolo, které tady ještě může přijít, samozřejmě může ještě hodně zamíchat kartami. 4-11, vyhraješ pistole, chytneš se za defenzivu, vyhraješ první plné kolo a už je to jenom o dva body, ale to je tak velká utopie v tuhle chvíli, že Fnatic zkrátka dobře jediné, co jim stačí, je pokračovat v tom, co dělají. Dokonce double up setup, vidíme Crimson s AWPčkem, také neúplně standardní pohled, který se nám v tuhle chvíli nabídne, ale na druhé straně na ní bude připravený Hades. Tak jdeme na to poslední kolo, které k dispozici Ents potřebují najít v té čtvrté situaci, která by přinesla bot, jinak to Fnatic budou mít až moc snadné, ale i tak samozřejmě ještě může přijít třeba drama, kdo ví, co nám připraví druhá polovina. Tady bojem o ty šance, Alex rozhodl, že se nechá tak trošku vyskákat s nějakým možným překvapením. Je nepřichází s ničím, protože ani soupeř se tam nějakou extra neukazuje. Teď už to byla informace dána, Molotov, který zabraňuje průběhu do Secretu, přesto se tam Spinks ještě prosadí. Proběhlo rychle, dokonce dva rychlé killy, Spinks, Poison, Pepzor. To je dobrá otevíračka do téhle situace a Ents najednou mají velkou šanci. Med navíc ty záda kryje, tohle by mohl být jednoduchý kill. 5v2 banány a jestli tady Ents se selžou, tak už nevím, kde chtějí selhat v rámci toho závěru, protože lepší předitost už mít nemůžou, 5v1. Pouze proti Gamesovi. Jediné, co stačilo, bylo, aby se Spinks konečně prosadil. Neříkám, že hra týmu N stojí jenom na něm, rozhodně ne, ale vidíte ten rozdíl, když Spinks je mimo hru a když Spinksovi tam padá úplně všechno. To zkrátka dobře, on je tím proaktivním hráčem, je tím hráčem, který si říká o ty jednotlivé koly a většinou i týmu Ents vychází. Tady to ale byla 11-bodová šňůra, která pro tenhle tým nestála vůbec za nic. 4-11 je stav po první polovině a Fnatic nemají daleko od toho, aby vyrovnali v téhle sérii. Pořád ale budou muset získat relativně solidní počet kol na té T-side proti týmu Ents, kteří nevypadají, že jsou v nejlepším rozpoložení, ale nelze je podceňovat, protože na mapě Nuke nepotřebují mnoho, aby svému soupeři utekli o kilometry.
jumped up, right? Didn't he? I think so. It's gonna be awkward now that I can't reload. When does it open? Who needs to reload? OK, vypadá to, že spoluhráči ocenili Crimsonovu střelu. Já se vůbec nedivím, ta byla docela šikovná, pěkná a hlavně docela těžká, dá se říct, na to, aby ji našel. Potřeboval ten klid, potřeboval to trefit, potřeboval zahrát pouze ten deagle, což bylo v celé té situaci evidentně dáno. Teď ale rozhodně deagle, ale duálky čekají na hráče, který proběhne skrz Unimo. Tam se totiž jeden z hráčů postaral o takovýhle nákup. Je to Sphinx, který tam s nimi zatím stojí. A od Ends tady musíme očekávat výhru pistolek a totální nástup. Vyhrát se to dá, tohle skoro, které ještě jsme viděli v několika zápasech otočené, ale Fnatic jsou teď nebezpečně rozjetí a věřím tomu, že to nechtějí podcenit, jenomže Maiden, Hades. No, Alex tam toho moc nevymyslel a 5v3. No, teď ale pozor ještě na ten Bčkový side, kde přece jenom se ještě Pepzor snaží něco vymyslet, ale dojdou mu náboje, tak Poison zůstává sám. Štiplavá hlavička na Maidena, ještě má proti sobě další dva cíle, které potřebuje poslat k zemi, ale ne zas tak nutně, přece jen minuta dokonce, spousta času, ale má otevřené všemožné prostory a bude si se dávat pozor na několik úhlů za sebou. Teď dokonce prozradí svoji pozici, ale najde info o obou svých protihráčích a zkusí se teď stáhnout, ale Sphinx bude proti. A tedy pistolky, ta doména týmu Fnatic zatím opravdu v tomhle zápase zas tak moc dobře nefunguje. A zrovna v téhle chvíli to bylo asi nejvíce potřeba. Ends tedy získávají ten, trovnu si říct, vitální bod, protože bez těchto pistolek by to pro ně bylo hodně složité. A ještě jednou ta situace v tom Ačkovém mainu. Alex tady, nechci říci, že měl na lopatě kolo, to úplně ne, Maiden přeci jen měl tu výhodu, ale mohla to být zajímavá výměna názorů a teoreticky v tom závěrečném postplentu to mohla být 2v2, ale to jsou všechno spekulace a tak dále. Zkrátka je dobře vidět, že Ensis pořád jsou schopni dobře si hlídat záda. Důležité vyhrané pistolky, samozřejmě spoloženou bombou, ale přichází Frostbite týmu Fnatic. Tak jdeme na to, teď už se může stát opravdu cokoliv, Ensis se vrací zpátky do hry po vyhraném pistolkovém kole. Fnatic ale mají rozhodně méně kol k dispozici, které potřebují dotáhnout, aby to tady ukončili, nebo dostal aspoň na 15 do prodloužení, do toho klidu, který tady rozhodně hledat musí po neúplně povedeném startu vlastní mapy. Ale ještě neříkejte všem ním konec, dokud nevidíte samotný výsledek. Teď je to Alex, který tady odchytí Aresa, absolutně netušuje, jsem mu dostal tenhle ten borček dozad. Tady už to Alexovi vyšlo něco lépe než v těch pistolkách. 5v4, další prostor tady bude u Sphinxe, Sphinx ale nepustí dál. Alex tedy stažen k zemi, 4v4, na rampě už se ale rozhodně pomalinku stakuje směrem k Bčku. Naskákáno, ale otočeno, zpátky nahoru. Jak kdyby chtěli Ends donutit, aby slezli právě do těch spodních částí mapy. No a může se to vyplatit, Pensor tady navíc odchytá Maidena. Ještě že Dicha zůstal na svém místě. První kill, druhý kill, třetí kill. A nakonec i ten čtvrtý, je to tak, Krim se mu tady nabídne a i z pár životy tady Dicha dokáže zvládnout. Překvapení se nekoná, ještě to bylo docela dramatické, rozhodně Fnatic nemyslel špatně tu svoji strategii. Nicméně máme tady z toho další cenný bod, který Ends potřebuje potvrdit. A to SMGčky, takže super ekonomika navíc. Úžasná práce Dicha, který tam měl tu dobrou příležitost té první polovině. Pamatujeme si ten jeho flank na Heaven, kdy chtěl zabít dva hráče dozad, ale nakonec nebyl úspěšný. Jeden kill tam byl v té situaci, bohužel pro Ends málo, tak teď si to dokázal tak trošku odčinit, protože kdyby padnul on, tak společně s ním pravděpodobně padne i celý Jáčkový site. A je to právě Dicha, který se svým polským kolegou dokázal teď k zemi poslat Pepzora. Ten v minulém kole dělal trošičku problémy, vlastně i v pistolkách a obecně. Pepzor zatím na té T-side přijde mi, že je jediným víceméně funkčním článkem právě pro Team Fnatic, i vlastně když to stáhneme k té mapě Overpass. A asi bude potřeba, aby se k němu někdo trošičku přidal, protože Ends tady v tomto kole nemají žádné větší potíže, tam 26 HP minus ta Hadovi asi není nic hrozného, Krim tady ještě trápí, teoreticky ještě jeden kill může přijít, ale Sphinx to vyřeší dual beretkama, no proč taky ne, kovboji. No tak tedy další relativně čisté kolo, ale hlavně snížení na 7-11 a najednou z toho máme zajímavou mapu. Je to tak, teď už je to rozhodně zajímavější. To se může rychle změnit, opět pokud Fnatic hnedka s prvním plným nákupem promění svoje kolo, tak začne opět stoupat, co se dominance týče, za tu útočnou stranu, ale pokud tomu tak nebude, tak naopak opravdu Ends začnou hodně vyrovnávat ty stavy a
Tam už se bavíme o síle té defenzívy, bavíme se o tom, že za zády budou mít kolikrát i finance navíc, už teď nějaké mají Spinks na 5, Dejka na 4, Hades prakticky pro to platí to samé, to už není úplně špatná vstupenka i do těch příštích šancí. Hades vyskákaný přímo na garáži, ale nakonec to bude rychle stahovat, jak byl zpozorován, tak se rozhodl, že tuhle potečku rád nebude, tam byl docela zajímavý hozený smoke nahoru. Který to mohl tak trošku i prozradit, ale pak jako si říkáš, proč sakra je smoke na nějaké garáži, co tam vlastně ty hráči asi chtějí tvořit a překvapení se ale nekonalo. Spinks, Krims, Dicha, Alex na zpátek od Pepzora proti Spinksovi. 4v3 momentálně ve prospěch hráčů Ends, ti si ale pohlídají také Pepzora, který se snažil stáhnout to na sebe, Hades tam ještě naváže na pojizna, už to vypadalo, jak kdyby to by měl být právě Maiden, když se skakoval z té Unimy. A mezi sám, mezi čtyřmi hráči ani jednoho nepošle k zemi, jen zberou další cený bod a tohle skoro v klínený zeměřítku. Teď se začínám trošičku zase bát o to, jestli se náhodou nepředou ty bisky vách a najednou Ents nezačnou dominovat. Obrana zatím jako křišťál o to budou týmu. Já nechci říkat, že jsem to říkal, ono... Stačí, aby tady Fnatic vyhráli zase třeba jako dvě kola za sebou a zase to bude celý vypadat jinak, ale je to ta pověstná CT side a je to ta pověstná CT side týmu Ents na mapě Nuke. Už si na ní vylámal zuby nejeden tým a není to něco, co by nás mělo nějakým vyloženým způsobem překvapovat nebo zarážet. Mohli jsme to vidět vlastně i na mapě Overpass, kde také dokázali získat 11 bodů za tu defenzivu. Ano, v tomto kole zase Fnatic nějaký, řekněme, slabší nákup. Nějaký force bike, pokud se to vyběhnout, položit bombu, nemusíme to brát zas tak na velkou váhu, ale tohle všechno jen a pouze buduje to momentum právě pro Ents, které si oni pak přenáší do těch kol s plnými nákupy, ve kterých Fnatic nemají najednou cesty, jak uspět. A už se probudil Tyha, začal mírně střílet Spinks, začíná to být relativně problematické. A ano, mezi tady možná odkytí jednoho hráče, udělá z toho ještě zajímavou situaci, ale pořád je to 2v3, potřebuje najít ještě jeden takový úspěch, tady navíc hrozí relativně rychlý trade v podání buď Snappyho nebo právě Maidena. No, tady to mohl být double kill upřímně. Tohle mezi mohl mít na lopatě, byla by to 2v1, ale Maiden dokázal zavčasu zareagovat. A tak Pepzor, jak jsem říkal, jeden z těch platných článků týmu Fnatic v té ofensivě v tuhle chvíli sám může asi položit bombu. Myslím, že když to podrží, tak by mu to mělo jít. A aspoň něco. Je tak, položená bomba, Pepzor si tady ještě vystřelí, Maidenovi pošle lavičku, to není špatný začátek, ale chtěl by navazit na tu druhou, no Snappy ten Molotov natajmoval teda hodně risky. Fuh, jak by řekl Roman Blade Pilný někde u maturitních zkoušek, já ti nevím, tohle nebylo úplně nejlíp vyřešeno, ale Ents to zvládli a ten bod berou, tak trošku nostalgicky si tady zase poťukají hráči a jdeme zpátky do hry. Ents dotahují na 9. bod, už tady mají docela i na kontakt svého soupeře. Maiden za růžkem, najde hlavu na Mezio. No a tady ještě jednou ta situace, která vznikla, Molotov jako načasovaný tak, ale tak, že se to zvládlo. Tak pojďme doufat, že to nebude Fnatic zkoušet ještě jednou v takovém měřítku, teď by totiž potřebovali proměnit i oni. To je první příležitost a teď je ta cesta k tomu vyrovnanému stavu docela dobrá, protože právě tady by Fnatic začali malinko lámat tu ekonomiku, s odskokem by ještě nebyli v dominantním postavení, jenomže jim se bohužel podlomili kolena hnedka ve dvou případech. Alex Pepzor už leží na zemi a opět je to docela jízda o tenc. Hodně rychle úplně. 1.35 svítí na časomíře a už tu chvíli mají pro sebe hráči Ents dva openingy. Je tady Krims, ještě se snaží alespoň vymanit ze spáru soupeřícího snipera Maiden. Jestli tady byla úplně ideální komunikace, protože muselo být jasné, že někdo na té rampě je a nejspíš asi utekl zpátky. Možná nebyl Krims vidět, jak se stahuje, to je také pravda. Neviděli jsme úplně pohled právě bránících hráčů, no ale co je důležité, je, že tohle je 1v5 pro Poizna. A tady, když pomineme tento opravdu ocenitelný quick scope, tak tady není nic, co by pro Fnatic bylo nějakým způsobem chválihodné, něco by pro ně fungovalo a pokud budeme pokračovat tom, řekněme, klasickém nastaveném trendu a sice, že Ents nebudou mít vyloženě problémy s těmi slabšími koly od Fnatic, tak najednou 11-11 a stejně jako v případě první poloviny, i zde to bude velice jednostranná defenzíva. Je tak, zatím to vypadá velice dobře ve prospěch hráčů. Kteří se tady teď dostali do té
oprané fáze. Zatím bezchybná, dá se říct. Fnatic tady prostě nevymyslel jediné kolo, které by fungovalo a je potřeba na to reagovat taktickou pauzou. Jsou si vědomi toho, že tady jdou prostě do těžké pozice, že tady musí bojovat s týmem, který je velice dominantní. Ale mohlo to vypadat úplně jinak po vyhraných pistolkách nebo podobně. Tedy po dohrané znělky taktické pauzy se vracíme zpátky do zápasu. 10-11, na kontakt tady Ents teď mají příležitost to celé stáhnout mezi, Alex se rozhodli, že půjdou pro nějaké dva kalachy, aby tam strmali tu ekonomiku pořád na dvojku. Tohle je aspoň příležitost, přes jaké hráče bychom se tady mohli dostat s nějakým těm dobrým open fragům. Kolikrát z toho potom vznikne třeba i drop nějaké zbraně a to už to postihli do docela hrataného stavu. Takže nešpatná volba, než tam šetřit na nějaké vypa, které stejně hráči hrát nebudou za útočnou stranu tak často. Hades ale netrefuje své střely, už tam pouští svou soupeře velice rychle do toho secretu. Ten ale moc tajný není, Smix na něj připravený, hečko. To je malinko štíplo, ale Alex se ještě nepouští do pozice, kdyby měl ztrácet hlavu. To spíš až po tom, co snapy rozstřílí to svoje postavení sem čtyřkou, kterým se tam dostalo jedničku. Tak se vrací na zpátek pro info, ale nechce se mu na hevnu, neviděl sice boha, ale rozhodně se mu tam nelíbilo. To ani trošku, ale může být rád, že Dyha měl zrovna v tu chvíli roce připravený granát a ne svůj M4, protože jinak by z toho byl mrtvý britský střelec ve službách Fnatic. Dyha pokračuje dál, nevím jestli viděl pojizna, minimálně teď jej spatří určitě, tohle by mělo být absolutní free kill a v tomto kole zatím Fnatic nemají vůbec nic, s čím by mohli pracovat. Možná tady přijde jeden kill na maidna, ale ten má výhodu proti svému protivníkovi, mezi by tady mohl přijít s tím tradem, ale tohle je všechno až pozdě. Zase 630 sekund do konce, ještě nepříjemné hečko pod nohy, které štípne za půlec. No a najednou Fnatic mohou už pomalu jistě spřádat plány na to další kolo, ve kterém to bude nevyhnutelně 11-11. Tady nemám velkou důvěru v Meziho, přestože bych mu nerad upíral jeho klačové schopnosti. Už nám je tady i na mapě Newk přeci jenom jednou ukázal tím defusem na poslední sekundu, ale máme vyrovnáno a tak tedy Ents pokračují v té spanilé jízdě za totálním otočením a myslím si, že to by hodně nahlodalo psychiku týmu Fnatic. Samozřejmě ano, pro ně by to zavedlo i vyřazení z tohoto turnaje, ale vzhledem k tomu, že to byli právě Ents, kteří je vlastně i vyřadili v té kvalifikaci na European Blast Spring Showdown, tak bych řekl, že pro Fnatic by najednou Ents byl nový nejméně oblíbený soupeř. Je tak, 11-11 srovnáno, 23. kolo a pokračujeme dál, Fnatic stále bez bodu za celou tuhle polovinu, těžká pozice. Minuta 35, hrajeme o ty šance do samotného závěru. Tahle mapy, která už může ukončovat celé klání klidně i poměrem. 2-0, kdo ví, Maiden, Sphinx, Sphinx za 2, Pepzor vrátil, ale to pořád nestačí, početní výhoda na straně Jensa, to velká 4v2, Krim se ztratil na té sajtě a Sphinx dokončí práci proti Poisonovi. Tohle naopak dominance v podobě Sphinxe, který se tady mimochodem připsal Quadrakill. Jense dostávají do vedoucí pozice, a nejenom s tím, kde jsou, nejenom s tím, co mají za zády, nejenom s tím, co si vlastně připravili na svého soupeře, ale tohle jízda. Sphinx se tady spinuje jako vysloveně, otáčí levá prava, no a tohle byla jízda u Squeaky. Starý dobrý orbitaly, studenti chemie jistě ocení. No teď pozor na tento náběh na Ačko, ne dobře, tak nemusím si na ně dávat pozor vlastně vůbec, protože skončí dřív, než vůbec sám začne. Alex tak jako se prohání potom venku, čistí si hlavu, je na čerstvém vzduchu, i když u tý, zrovna u tý nukleární, no nevím, dejme tomu, říká si, tyjo, přísahám bohu, že ještě před 10 sekundama se měl naživu celý tým, neví někdo, co se s ním stalo? Oni zkoušeli na Ačko proti Ents, nevyšlo. A pro Fnatic ta nálada, to i musíte cítit z tohoto jednoduchého záběru, jak ještě asi 15 minut zpátky, úsměvy, srandičky, hlácačky, všechno dobrý, vedeme, nic se nemůže stát, tak najednou je tam totální letargie, protože jejich soupeř už v tuhle chvíli vyhrál 10 kol za sebou. A je 3 kola od toho, aby je vyřadil z 15. sezóny ESL Pro League. A tady to ani nevypadá, že by Fnatic měli moc jak vyzrát na svého soupeře, protože zatím posledních těch 10 kol, nebo kolik jsme teď odehrát, ne pardon, 9 kol, které jsme stihli odehrát, nebo respektive hráči stihli odehrát v té druhé polovině, tak mně nepřišlo, že by tam Fnatic měli nějakou výrazně hlubší myšlenku, se kterou by dokázali na svého soupeře vyzrát.
Je to tak, úplně stejně ztracení byli Jens, úplně stejně ztracení za ten útok byli prostě Jens a teď jsou ve stejné pozici hráči Fnatic, ale ti jsou v daleko horší pozici, tady je prostě problém, že ty body nemají, že tady nemají ani mapu za zády, nic, prostě tady nehrají jediná věc v jejich prospěch, to, že se tady využívají své poslední taktické pauzy, jim taky asi moc psychicky nepomáhá, tam to chce body, tam to chce prostě sbírat nějaké bodíky, které musí přijít, Dycha schovaný s Alexema, Pepzorem za růžkem. První damage rozdán, ale přesto ne dostatečný na to, aby to Ence trápilo. Maiden 83 životů, jinak je to totálně sklínený se štítem hráči Ence. Si jenom holdí svoje spoty, nemusí nic extra vymýšlet, Pepzor tady potřebuje rozjet nějakou akci. Ten už tam možná něco říkal svým kolegům, že je v garáži, ale k čemu tě být v garáži, když nemáš auto? Krems na hlavu, Dycha, 4v4. Tohle je ten podstatnější úplně, nejenom jeden, Maiden tam schytal hlavu zase za svými fakeventrami, tohle vypsal Krems dobře. Stalo to hodně životů, což taky není úplně příjemná pozice. Ale pořád je to pozice. Sphinx, Flash, ne, Flash nevadí. Když má soupeř 29 životů, tak je ti Flash k ničemu. Sphinx, bylo krásně vidět, že i když je úplně slepý, tak opravdu ta kontrola toho spreje tam prostě je. O tom nemůže být pochyb a Sphinx už se probouzí do tohoto utkání a navíc Poison prohrává svůj duel proti AWPčku. Pozor, ale přichází Pepzor. Pepzor ale stejně jako Dycha v té první polovině teď potřebuje pro sebe získat víc než jeden kill a spoustu informací, ale bohužel pro něj se tak úplně nedaří. Naštěstí ale má Molotov, dokáže Sphinx se vyhnat ven a tento zkusil. No a bohužel pro něj to nevychází, Snapy tak v 1v2 situaci hned prozradí svoji pozici, může ale překvapit tímhle flashem, ale ten spray je absolutně nepřesný a Snapy to moc dobře ví, že tohle byla šance, jak ještě získat důležitý klač pro svůj tým, tak se ale neděje, Fnatic ukončují řádění svého soupeře, nebo takhle. Pozastavují ho. Já si nemyslím, že ho totiž ještě úplně ukončují, k tomu budou muset získat ještě minimálně taková dvě další kola. No minimálně dvě by to chtělo, Pepzor. Ten se ukázal teďko v docela důležitém momentu, kdy pomohl svému kolegovi dole na té sajtě. Vím, že problém je, že OK, vyřešili jste bot, máte jeden bok dobrů, pořád dotavujete manku a navíc soupeř, ten tam má i 10 000 na svém kontě. To znamená plné nákupy a HD se otočí za dva, Pepzor a opět Alex Zádech, který nenašel ten cenný kill. Banane, prostě těch šancí až moc na to, aby to tady ends dropli, tohle se nestává tak často. Kolikrát vidíš prostě tým, který dokáže zdominovat tu druhou půlku tak, že se dostane k 10 000 a ještě hraje tak, jak hraje. Jak se sem dostal vůbec? Hades s 20 HP a s VIPem v rukách. Tady absolutně teď projde celý outside, teď tady ještě na no scope Crimsovi, nemusíš scopovat, v pohodě stačí ti jedno tlačítko na myši, já vím, bylo to na vzdálenost asi 1 metru, ale podívej se, kam se dostal, co tady Hades dělá, jak je tohle vůbec možný, jak jeden hráč tady může projít celou mapu, týmu, si na něj nedá pozor, Hades si chce jít pro svůj ace a dost možná by i k něj mohl získat, kdyby šel o sekundu dříve, ale tohle je one man show, kterou ani Kazma neumí vymyslet a nakonec ten ace mu ukradne Sphinx, ale myslím si, že Hades mu to nikterak moc vyčítat nebude, protože tohle byl opravdu play par excellence a Ence mohou děkovat svému polskému sniperu za to, co teď tady vymyslel. Tak to je insane, no. Tudy cesta prostě nevede, jak bych řekl, klasik, prostě Ence. Ty už si věří, no tak tenhle flíček to bylo něco, tady zase trošku selhání Alexe, ten rozhodně asi, já nevím, jestli neviděl hnedka sleku, ale mě přišlo, že tam sprayoval úplně kam jinam. No pak už si Hades dělal co chtěl, Dragon Lore, neřešíme, jedeme bomby. Tady není jak tohle pokazit, jako Fnatic mají tři šance, pořád mají tři šance, které když promění tak OK, ale třikrát půjdou do totálně plného nákupu, třikrát tam půjdou přes všechny hráče. Velice, velice těžká pozička, tak pojďme na to, Sphinx za dva, ne, tady prostě, jakmile je Sphinx na téhle pozičce živej, tak víš, že Fnatic neprojdou. Jako, ten to tam jako pustil ne, jednou, no. Ten to tam pustil jednou, teď po druhý, ale jako ne v situaci, kdyby měli projít. No tak ono, prohrál tam jeden duel proti Krimzovi, který mu tam poslal nechutnou hlavu a sám obdržel 91 HP a teď prohrál druhý duel, kdy už se bouzal dva hráče, co si tak pamatuju za poslední dobu, takže
To je tak jak v pohodě. Spinks mimochodem na open killy 6-1 a to v průběhu celé první poloviny prakticky nebyl vidět. Tohle je prostě ten hlavní důvod, proč Fnatic mají vystavenou absolutní stopku na áčkový side. Zase je to on, tentokrát kombinaci s Maidenem, nikoliv s Hadem, protože Hades jakožto AWP hráč samozřejmě hraje na jiné straně mapy, přestože se i on sem pak šel podívat na té party, ale Hades je většinou posílá na ten outside, jak jste mimochodem mohli vidět v tom předchozím kole, kdy Hades málem získal ace. Ale tady se opravdu těžko radí. Fnatic zkrátka a dobře ve své ofenzivní části dnes jsou absolutně bezzubí a vůbec nic se jim nedaří. Nejenom na overpassu, ale i zde na mapě Nuke. Protože zatím dohromady v celé téhle BO3 na T-side Fnatic uhráli 5 bodů. A to prostě na postup nikdy v BO3 stačit nebude. Je tak, je potřeba sbírat trošku víc, Enci tady zase jedou a já si myslím, že si hodně věří. Poslední šance pro Fnatic, překvapení nebo nic. A třikrát v řadě, to by nás možná překvapilo víc, než bychom vůbec očekávali. Stejně jako samozřejmě překvapení od Enc, kteří ukázali, že zase za tu obranu prostě pouštět body nebudou, udělali tady jednu jedinou chybu za celou dobu. A i přesto, že vlastně neudělali nic moc za útok, tak jsou naprosto spokojeni. Málo kdy vydáme výsledky typu 4-11 otočené, málo kdy máme prostě takovéhle skóre zpátky ve hře, ale zase na téhle mapě se to stává trošku častěji, to se nebudem nalhávat, je to jedna z těch map, která bývá takhle dominantní, akorát o ten se to teďko nejízda, tady prostě fakt nevidíš jako skoro jedinou šanci. Pro Fnatic prole skrz a když už tak je to hodně vydřené. Smoky napadaly. Z nich málem skončil na garáži a naštěstí je to hozeno správně, tak aby se samozřejmě udělal ten line-up pro případný proběh do squeaky, ale hráči to možná půjdou hrát skrz? Ne, tak jdou si proto, ale dýchá tam prostě pošle double. Triple? No. Ne, dobrý, už jsem se lékl. Stačí. Ale přeci jenom ještě nějaké ty hity tam přistály na pojezdnově Pepzorovi, takže ty dvě M4, co tam jsou, tak samozřejmě one shot, headshot, potenciál, to všechno, co k tomu patří. Spinks si zase pokusí dopředu, tady by měl odchytit meziho, tak se také děje a tohle je rozklad týmu Fnatic. Neví, co se děje a je to Spinks společně s ním Snapy a Hens. Nakonec tedy dotahují tento masivní návrat během jedné jediné mapy. Ze 4-11 dělají 16-12, z 1-0 dělají 2-0 a z Fnatic dělají partu neschopných teroristů. To se snad ani jinak říci nedá, ale tohle byla ukázková defenziva na obou dvou mapách, kterou nám tady právě jen předvedli a zcela po právu vylepšují své maximum v rámci historických výsledků ESL Pro League, kdy stejně jako ve 14. sezóně i tentokrát si zahrají čtvrtfinále s tím, že namísto toho, aby vyzvali snad nejsilnější tým světa Navi, se postaví celku Movistar Raiders. Je to tak, dámy a pánové, viděli jste to sami, byli jste toho svědky. Hráči jen tady sice selhali za útok, ale za obranu byli ještě lepší než soupeř, tak to se nedá co dodat. Prostě líbí se mi tohle tým, líbí se mi, co tady opět ukazují. A jak jsi sám říkal, Movistar Raiders jsou tady jejich dalším soupeřem, na které se ale podíváte až později. Nás ještě dneska bude zajímat jeden duel, Face versus Players. Players aka Fuvozovka Gambit, takže rozhodně to bude zajímavá podívaná. Doporučuji tedy sledovat možná až od 19 hodin, tuším, že se nebude posouvat čas, že tady opravdu budeme muset čekat hodinku a půl. Nicméně, Barane, já ti děkuju za spolucast, tuším, že spolu teďko máme pro dnešek všechno, přijde Jafres, takže bude tady malá svapovačka, klidně poslední slova na závěr, pozdrav maminku, tatínka, babičku, přítelkyni. F do chatu pro všechny fanoušky týmu Fnatic, protože tenhle výkon opravdu nestál za to, ale nutno podotknout, že Ents každým dalším dnem jsou silnější a silnější. A já ten tým neskutečně obdivuji, protože ukazují, že opravdu čím dál tím více těch mezinárodních sestav se dokáže nějakým způsobem prosadit a uvidíme, kde nakonec skončí ta jejich cesta. My je samozřejmě budeme sledovat i v rámci kvalifikace na RMR, respektive v rámci RMR kvalifikaci na Antwerpský Major, kde mimochodem je mají ve skupině Sinners. A s velkou pravděpodobností na sebe klidně můžou narazit i v prvním zápase, což by nebylo vůbec nic příjemného. Ale opravdu Ents, na ně bacha. Na ně fakt bacha. A je to tým, který vstoupil do světové top desítky, zahraje si čtvrtfinále ESL Pro League, bude hrát proti Movistar Raiders a poslední slovo na závěr je pro mě, nechci říct, že úsměvné, ale pro mě strašně příjemné překvapení, že jeden z dvojice Ents nebo Movistar Raiders bude hrát semifinále. A to si myslím, že je něco, co nikdo na začátku nemohl očekávat. Jednoznačně, já jsem čekal, že tvoje poslední slova budou třeba dneska nechci řízek, ale pro přítelky teda dneska nic, nicméně dáme pánové, udržte se tady s námi, hodinka a půl a jdeme zpátky do hry, tady zatím nějaký ten prostor na to si třeba řízky uvařit.